Ahoj, všechny vás vítáme na našem malém zaklínačkém dračáku, kterým vás na nějaké ty dvě nebo tři hodinky doufám zabavíme. Pro ty, co nás neznají, já jsem Vojta, jako dnešní vypravěč. Pak tu máme Market, Johanku, Ondru a jako speciálního hosta Lišáka. V rámci Blavikonu, Gwind klubu a všech akcí kolem většinou pomáháme s organizací, sem tam se účastníme i nějakých těch hereckých výkonů a pořádáme fotící cosplayerské akce, jako třeba Blavburg. No a Lišáka samozřejmě všichni dobře známe, mastermind Blavikonu, herec, dabér, překladatel, prostě náš Lišák, bez kterého by snad Blavikon ani nebyl Blavikon. Za kamerama máme dneska Zdeňka Říhu z Creative Wolves, a tímto mu všichni moc děkujeme. Díky. Děkujeme. A celá dnešní akce by nebyla možná bez geekárny, která nám umožnila v jejich prostorách natáčet. Takže ještě jednou moc děkujeme geekárně. Geekárna je skvělá hospoda a všichni moc doufáme, že tuhle hnusnou covidovou dobu v pořádku přečká. Pokud chcete, jakmile to bude možný, jděte a podpořte geekárnu, protože je skvělá. Díkavno! No a k tomu, co tady dneska budeme dělat a hrát. D&D je zkrátka anglického názvu hry Dungeons and Dragons. U nás známý především jako dračí doupě, nebo prostě jednoduše dračák. Dračák je klasická stolní fantasy hra na hrdiny, vydaná původně až v 70. letech. Od té doby prošla vývojem v podobě několika edic, ze kterých právě tu poslední, pátou, dneska budeme hrát. Hlavním gro celé té hry je vyprávění společného příběhu, kterého jsou všichni u stolu součástí. Jeden z hráčů příběh vymýšlí a potom ostatní vypráví. A tím je vypravěč, to dneska budu právě já. A ostatní hráči jsou přímo účastníky toho příběhu. Vyprávění ale neovlivňuje jenom vypravěč sám, ale hlavně hráči, který svýma rozhodnutíma i tím, především tím, jakým a co jim padne na kostce, můžou vypravěči docela udělat čáru přes rozpočet. A nikdo tak vlastně od začátku neví, jak celý příběh dopadne, kudy se dostaneme na konec a jestli se na ten konec vůbec dostaneme. celá hra a všechna pravidla se odvíjí od hodu kostkou, jak už jsem řekl. Je to buď malá čtyřstěnka, anebo přes všechny další až po největší dvacetistěnku. A i když každá z postav má nějaký svý talenty, to, co umí, v čem je dobrá, tak je to především ten hod kostkou, od kterého se odvíjí to, jestli se jim daná věc povede nebo nepovede. A to je to nejlepší a největší překvapení pro nás, pro všechny. Každá hra je proto pro nás tak trochu neznámou. Nikdo nemůžeme fakt říct, jak to dopadne, kudy projdeme a kde skončíme. Jak už jsem řekl, hrajeme podle pravidel pátý edice D&D. Jenom jsme si je úplně lehoučce upravili, tak aby nám trošku víc zapadali do světa zaklínače. A to je z toho asi všechno, protože právě ve světě zaklínače, ve světě knih a her, který máme všichni strašně rádi, se teď společně všichni ocitáme. Svět svírá nejistota, lidé i nelidé se stále ještě zpamatovávají z krutostí posledních bitev mezi Nilfgaardem a Severem a už jim zase hrozí válka nová. Tussant je po smrti Anny Henriety pevně v rukou kněžny Sylvie Anny, nakloněné především Emhyrově straně. Elfové z Dolin v čele s Francescou Findabar se příhodně izolují od veškerého dění a Emhyr Far Emrys znovu hrozí z jihu svou velkolepou armádou. Díky Radovidově vraždě se ale na severu králi Foltestovi podařilo sjednotit Severní království, dokonce i svéhlaví Skeližané se přidali na jeho stranu a sever je tak konečně po dlouhý době znova silou, se kterou si není radno zahrávat. Válka je na spadnutí. Čeká se jen, kdo z vládců jako první pohne figurkou. Pro obyčejného člověka je to ale především doma nejistoty a strachu.
naštěstí se ocitáme daleko na sever od všech těchto problémů. Tak daleko, že zprávy o Radolvidově smrti sem dorazily teprve nedávno. A o Foltestovi se tu začíná mluvit jako o sjednotiteli a králi jen zvolna. Nacházíme se na úpatí Vysokých hor, v malém, téměř zapomenutém panství hradu Blavburg. V srdci hustého, temného lesa, kus od vesničky Dolní Lhotka, na kterou zapomenul snad i sám čas. I když je ale Lhotka daleko od dění na jihu, strach se objevil i tady. A i zdejší obyvatelé se bojí dalšího dne. V nedalekém lese se totiž usadila skupina lapků, hrdlořezů a zlodějů. Ti začali na místní útočit a pořádat z lesa nájezdy. Kradli jejich jídlo, suroviny, ale i domácí zvířata, prostě všechno, z čeho jsou lidé v takové vesnici živi. Když ale začali unášet i samotné lidi, a člověk nebyl v bezpečí snad ani ve své vlastní posteli, natož na poli, který je potřeba obdělat, rozhodl se místní starosta rázně zakročit. Sehnal nejschopnější muže, bylo jich tak ke 20. Velká skupina ozbrojená kyji, cepy, možná i nějakým tím mečem, a vyrazil s nimi do lesa hrdlořezy vyhnat. Pochodili ale bídně. Lapkové na ně byli připraveni. A ještě než se starostovi muži stačili dostat do zlodějského tábora, už se vraceli s prázdnou a ne v počtu, ve kterém se do tábora vydali. Jedině místnímu bardovi zvědavost nedala. Možná by získal nový podklad pro píseň, nebo že mu chyběla trošku toho vzrušení z života navíc. To nikdo neví. A tak se sám v příkrovu tmy vydal tábor prohledat. Tábor banditů se ale nepodobal žádnému táboru, který kdy viděl. Vše viděl jen z dálky, ale než se dal na útěk, viděl klece, na ohních kotle s bublejícími tekutinami, stoly pokryté krví, vnitřnosti poházené po zemi, odporná jatka uprostřed lesa za vesnicí. A za tím vším ta temná jeskyně s ještě temnějšími zvuky, které vycházejí zevnitř. No, jakmile si starosta vše vyslechl od barda, rozhodl se, že tohle už nevyřeší jen běžná síla. Tady už jsou s největší pravděpodobností přítomny temné čáry a magie. O tom není žádná pochybnost. Tohle chce rozhodně povolat za zaklínače. Když zaklínač konečně do vesnice dorazil, k jeho všeobecnému překvapení to nebyl zaklínač, nýbrž zaklínačka. A sebou převedla i překrásnou mladou čarodějku, která jí na jejich cestách zřejmě vypomáhá. Starosta okamžitě přikázal i bardovi, aby se k zaklínačce přidal, protože jedině on ví, jak se k táboru dostat a co tam můžou očekávat. A bard neměl na výběr. Musel udělat tak, jak starosta poručil. A jako poslední se starosta zastavil pro pomoc i u místního svatého muže z řádu lovců čarodejnic, znalého v otázkách náboženství i magie, který tu ve skrytu čeká na splnění své vlastní mise. Nerad opustil své místo. Ale nakonec starostovi svolil a ke skupině se jako ten zkušený přidal také. Tak vidíme, jak se naše čtveřice, odhodlaná zaklínačka, mladá čarodějka, vystrašený bard a neústupný lovec čarodejnic, dobrovolně či v některých případech nedobrovolně, ocitá uprostřed lesa. Brzy se bude stmívat, ale i když ještě světlo je, hustý příkrov listů a jehlic nad vašimi hlavami nedovolí do lesa prostoupit většímu množství světla. Takže v lese je kolem vás takové děsivé přítmí. V čele skupiny obezřetně přichází je naše nebojácná zaklínačka, Rin. Market, prosím, popiš, co vidíme? Vidíte štíhlou ženu, oblečenou v tmavých volnějších kalotech, vysokých botách, lehké kožené zbroji, tmavě hnědé barvy, kterou má oblečenou přes zelenou tuniku. Pak mám přes rameno tmavě zelený vlněný plášť a u opasku mám několik taštiček, víků
A na zádech, jak jinak, zavěšené dva meče. Na krku se mi na řetízku houpe medailon ve tvaru liščí hlavy. A jinak mám světle hnědé vlasy stažené do sulíku, na obličeji několik jizev a klasicky zaklínačské oči se žlutou barvou a s vyslou kočičí zrnčkou. Hned za zaklínačkou v jejich patách jde i teď tady uprostřed lesa s určitou grácí mladá krásná čarodějka. Johanko, povídej. Tak, vidíte mladou čarodějku, může jí mít maximálně tak 25 let. Jmenuje Agáta a kráčí za zaklínačkou. Má krásné hnědé vlasy, modré oči. Celá je taková jak skoro do ledových barev laděná, takže má svou bílou, modrou kožešinu kolem krku, aby nebyla zima. A celkem opatrně, až zgrácí, našlopuje na, za zaklínačkou a řekněme, že jí to úplně moc nejde být tak potichu jako její skvělé kolegyně. Uprostřed skupiny se taky obezřetně, ale možná trošku jinak, plíží náš bard. V představách se mu asi znova promítají ty jatka, ty kotle, klece, vnitřnosti. Ondro, pověz. Vidíte menšího hubeného muže ve středním věku s dlouhými plavými vlasy, ustupujícími na všech špatných místech. Jak se velice nejistě plíží dopředu, obklopen lidmi s mnohem větší kuráží, než má on sám. Se svou věrnou píšťalkou a malým bubínkem u svého pasu. Říká si, jak se to sem pro boha dostal, vždyť já jsem přece vyhlasný bard v širokém a dalekém okolí, které bohužel tady na severu zahrnuje asi tak půl tustu vesnic. A opravdu se těším, až se vrátím zpátky ke svému oblažování vysoce sofistikovaného publika v místních vesničkách. No a jako poslední skupinu uzavírá náš lovec čarodějnic. Svým zkušeným okem sleduje všechno kolem, les, stromy kolem vás, všechna ta temná zákoutí. Dešáku, je to na tobě. Tak u mě je nejdůležitější, že ani jednou z těch tří nemám vůbec rád a vůbec tady trochu nic, ani tady nechci být vůbec. A teďka vám řeknu něco o své postavě. A je to lovec čarodějnic, který byl poslaný na venkov, vůbec tam nechce být. Čeká, až bude moct splnit své zadání, pokud je o to, jak vypadá, nebudu přetěžovat fantazii diváku, vypadá v podstatě jako já, akorát trochu starší, hubenější, mnohem hezčí. A to vlastně možná fantazii zatěžuje docela dost. Nicméně odložil klasický úbor lovců čarodějnic a ve prospěch trochu praktičtějšího, venkovskějšího oblečení, protože už na tom venkově tráví dost velkou dobu. No a obezřetným zrakem se dívám nejenom kolem sebe, protože nevěřím okolnímu prostředí, a ještě obezřetnějším zrakem se dívám na tu skupinku, která jde přede mnou, protože nevěřím ani jim. Jak už jsem řekl, blíží se večer. Nesmívá se, ale tady v lese pod stromama už je vidět, že se blíží tma. Cítíte, jak oproti těm horkým polím kolem vesnice, tady v lese, tady uprostřed lesa, je chlad. Cítíte zetlelý listí, plíseň, vodu. Slyšíte kolem sebe zpívat ptáky? Je to hezký, vám známý les. Ale po delším pochodu se ocitáte u odbočky z hlavní cesty. Je to malá, vyšlapaná, vlastně jenom vyšlapaná cestička, která zachází někam mezi křoviska směrem do lesa. Náš bard Julius. Julek. Ale ví přesně, kam ta cestička vede. On tady byl, on tudy prošel. Dostal se až k tomu táboru, kam se máte dostat. A jemu je jasný, že jakmile zajdete do toho lesa, tak tam už vás nejspíš čeká jenom nebezpečí. A tak si říkám, co kdybychom šli radši kam jinam. Ale když ani nám se to zaplatí. A oni jí zaplatí. A já jí musím sledovat při práci. Vy jste neviděla, to jsem neviděla já. Tam nechceme jít. Chápete to? Nechceme, ale musíme. Když je tahle partnerla dohromady, tak by měla ten kos splnit.
Jak jste na tom, vidíte všichni dobře, nebo můžu případně udělat světlo? No, mám problém. Já bych radši zůstal bez světla. Když by si mě nikdo nevšiml, tak budu úplně nešťastnější. Mě svítí na cestu věčný plamen. Výborně, takže... Tudy, prosím. A ukážu do té pěšinky, co vede dále do houští. Vyjedete mezi to houští a ocitáte se fakt prostě otevřeným, ale hustým lese. Kolem se vidíte jenom buky a jedle. Ten les má docela, je docela hodně zarostlý, takže vidíte maximálně tak na 20 metrů daleko, 20-30. Pak už byste rozhodně nedali ruku do ohně za to, co se tam nachází a co vidíte. Před váma je ta úzká pěšinka, která se vyne mezi stromama. Za chvilku vám mizí z očí. Co budete dělat? Jdete po pěšince, jdete mimo pěšinku? Je to na vás. Tak já bych asi... Jak je to daleko? Dílek ví úplně přesně, jak je to daleko. Dílek ví úplně přesně, jak je to daleko. Tak pojď se mnou. Hele, je to tak 800 metrů. 800 metrů až kilometr. Není to zas tak daleko, ale díky tomu, jak hustý ten les je, tak je to chráněný od jakéhokoliv poslechu i toho, co byste mohli vidět tady od. Ale je to ještě takový pěkný flak cesty? Tímhle směrem. A kolik je flak cesty? Budete se divit, ale úplně jsem nepočítal kroky. Vím, půl míle. No proč se zastavujeme? Pokračujeme. No, vždy klidně pokračujte. Dokážete si všichni aspoň trochu blížit? Já se blížím celou dobu. Víš, že mi to moc nejde. Ale můžu se snažit. Výborně, tak se všichni snažte. A já půjdu o pár kroků trošku napřed dávat pozor, jestli si všimnu nějaký jako činnosti, kterou neudělala zvěř, ale třeba lidi nebo něco. OK, super. Hoď si na survival nebo investigation. A protože les je můj oblíbený terén, tak to mám Takže... Co vy ostatní? Vy se budete plížit? Budem snažit asi plížit. Okay. Tak hoďte si stealth check. Já se neplížím, já se dívám vůbec řekně dozadu. Takže to je 15 na survival. Oh. 15 na survival. Pět. Čtyři. A to je moc pěkný. OK. Rin, naše zaklínačka se tak jako obezřetně vyplíží za prvních několik stromů. Vás nechá trošičku za sebou. Když vás posunkem zastaví, když se zastavíte, čekáte co. Rin vidí, že jsou tady stopy jak po botách, tak po kopytech. Jsou to relativně čerstvé stopy. A všechny vedou směrem, odkud jste přišli. Jako kdyby odtud někdo vyjel, odešel, vydám. Takže vedou o tam tu ten, jako proti našem kolibě. Jo, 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 směrem na to hlavní cestu, odkud jste přišli. Co znáš, Lás? Jsou tady ty stopy lidí a koní. A koní. Ale vypadá to, že všichni šli ten. Tak to je asi dobrý, ne? To znamená, že tam nebudu. Jo, protože jsi tam viděl někoho, kromě toho, co jsi nám říkal, jak to tam napadalo, byly tam lidi? No. Julek, díky tomu, že tam byl v noci, tak měl možná štěstí, možná měl víc štěstí, než rozumu. Vždycky. Vždycky. Tak se dostal až na kraj toho tábora. Viděl tam množství osob, postav. Bylo jich tam určitě víc než 10. Tím, že byla noc a ten tábor byl osvětlený jenom centrálním ohněm, tak si vlastně nic víc jako nerozpoznal. Ale tak minimálně tucet nebezpečných zabijáků neočitého pohledu. Dokážeš poznat, od kolika lidí ty stopy jsou? No, dokážu poznat, a jestli třeba odcházeli ve spěchu, nebo... Zatížili? Hele, tím, co jsi hodila, tak poznáš, že máš tak, že jich bylo nejspíš kolem 10 nebo víc než 10. Jsou tam jak koňský stopy, tak i teda lidský stopy. Nevypadá to, že by šli ve spěchu, že by odhazovali hlínu za sebe při běhu. A vypadá to, že prostě
odešli směrem od tábora. Tak, Filip říkal, že jsme tak půl míle od tama, tak já bych zkusila použít zbraně v otavené. Použiju 100 slot. A chtěla by dělat tohleto, což mi řekne, jestli jsou... Minutu se soustředím a řekne mi to, jestli v okolí jedné míle jsou nějaký jako Adoration, Celestial, Dragons, Elemental, Fae, Fiends a my. Vidíte, jak se Rin na chvilku zastaví, zavře oči, chvilku se soustředí a neházíš se na nic, to prostě víš. Okay. Máš pocit, že cítíš, nějaký nemrtváky. Něco nemrtvýho. A není to úplně daleko. Můžem? Ty si jistý, to, co jsi viděl, bylo živý? Protože to, co tam já cítím, živý není, ale taky to není úplně mrtvý. No, jakoby mrtvých věcí tam byla spousta, bylo to všude obstávání po zemi. Ne, to jsou mrtvý věci, co se hýbají. To. Záleží na tom, stejně to musíme prozkoumat. No, to má pravdu. Jenom teda, jestli máte někdo nějaký triky v rukávu proti nemrtvým, tak si je připravte. To určitě zvládne. Slyšíš jako úplopenci nebo tak? Já nevím co, ale živý to není. Ale taky to není úplně nechci. Takže... Můj to jméno, že budu poslední. To bys možná neměl, aby tě to nesmíšilo rovnou. A nejsou úplně daleko, tak si tě už tak potichu. Na stealth jste si hodili, takže víme, jak moc dobře se blížíte. 4 a 5. Sebastian, náš lovec čarodějnic, tak ten se neplíží vůbec, ten je obezřetný. Ale to není moc nejde. A jde to dál. Hoď si, Market, ještě na Perception. Co se týče toho, Ne, prdlačku, mi se akorát zvyšuje, tak mi se akorát přidá víc toho, protože jsem si to myslím. Takže okay. Jenom je to zkoušet. Okay, na Perception 18. V jednu chvíli jdete, je to tak 10 metrů od toho místa, kde jste se zastavili. Jdete, ty jdeš jako první, ty ostatní se za tebou plíží, neplíží. A ty najednou cítíš, jak... cítíš takový závan vzduchu, a prasknutí. Zvuk, jak něco prasklo. Podíváš se pod sebe a automaticky, instinktivně povyskočíš a odsuneš jednu nohu pryč, protože pod tebou se otevře, pod tebou, spod listí, se objeví provazový oko, který se sepne. Nad tebou se uvolní větev, která tím, jak byla natažená stočená směrem dolů, tak ten provaz vezme a kdyby jsi nehodila tak dobře, tak bys vyletěla vysoko do vzduchu, vysela bys za jednu nohu, teďka je ve vzduchu. To tady nebylo. Asi jsi jistý. Ne. Takže tady někdo loví lidi. Ale já jsem do toho nešla, takže vlastně docela. Okay. Jde dál, pokračujete. Nic jako komentovat, neslyším. Co kdybychom se koukali pod nohy teďka? No. To by se toho mohlo být dobrá, že jo? Já ještě... No, tak budu dávat pozor na... Asi nějaký pašky prvního typu. Okay. Já koukám, jestli nás někdo nesleduje. Hoď si na Perception. Ty si hoď taky na Perception teďka na ty další... na tu další cestu. To se prosím. Cítím tady někde kolem nějakou magii nebo tak něco? Hoď si na Arcana. 15. 15. Hele, magie tady úplně nesedí. Co by? 26. 26? Já vnímám je pohrama na kůži. Okay. Jolek nával adrenalin. Jolek se Sebastianem koukají všude kolem, sledují pozorně jakýkoliv, cokoliv by je mohlo v tuhletu chvíli ohrozit, zabít, zničit, pověsit za nohu do vzduchu. Rin, kolik jsi hodila? 18. 18, super.
Tak jo. Pokračujete cestě dál. A jdete po cestičce nebo jdete mimo tu cestičku? Dá se jít mimo tu cestičku, aniž bychom... No dá, ale budete pomalejší, budete muset trošku možná ohejbat větve a tak. A když se běhne na hlavní cestě, bude to bezpečnější. Rozhodně. A když půjde za mnou, tak by vám to mělo jít zase v pohodě. Jo? Mhm. Já jsem stejně vzadu. Protože vlastně já jsem jako v hodě. Takže Rinde jako první sleduje všechny tím pasti, nástrahy, které by tam mohly být nastražený. Vydáváte pozor, mezi váma jde Agáta, čarodějnice. Já bych asi prostě sešla z té cesty a šla bych, vedla bych je prostě, já nevím, 10 metrů od cestičky, tak abych jako se držela toho směru. Jdete takhle malou chvilku, když najednou zase teberím. Máš pocit, že najednou se změnil vzduch, trošku struktura vzduchu se změnila. Máte pocit, že se snížila lehce teplota. Ještě tady, i tady v lese, jak je zima, tak se malinko snížila teplota. Po zádech vám možná někomu přejede mráz. Když se z protějšího stromu proti vám objeví bílá silueta. Je to bílá, průhledná jako kouř silueta. Má vzdáleně rysy mužské postavy. Na hlavě vidíte náznak jakýsi čupřiny prořídlých vlasů. Na sobě má špatně rozeznatelnou obyčejnou obuv, obyčejné oblečení, ale je metr nad zemí. Ta postava vyrazí strašnou rychlostí proti vám a vy nestihnete ani zareagovat, když na vás zavolá s napřaženou rukou ve znamení stop, na vás zavolá: "Stavte! Nechoďte dál! K němu se stejně nedostanete! Má žena vám v tom zabrání! On je její! Jen její! Jen její!" A v tu chvíli zmizí za dalším stromem. To bych nedošel do tábora. Co to bylo? Vypadalo to jako duch? Já. Duch. Julius si může hodit na history. Studentská léta už jsou za mnou. Ale mohlo to být horší. 13. 13. Náš bard toho ducha totiž pozná. Ten bard, ten duch vypadal jako Václav. Jeden ze zdejších sedláků. Byl to Václav. Jeden ze zdejších sedláků, který i se svojí ženou Ludmilou před několika týdny zmizeli. Bylo to těsně předtím, než začaly tyhle ty nájezdy těch chlapků a hrdlořezů. Byli ale bezdětní. Byli jedni z nejchudších ve vesnici, takže si lidé obecně mysleli, že prostě sebrali svoje saky paky a odešli o dům dál vyzkoušet svoje štěstí někam jinam. Moc daleko se asi nedostali. Tohle byl Václav. Však jsem milu dlouho oplakával. Jedna starosta nás poslala proti labkům, ale o tomhle se nezmínil nikdo. Ale myslíte, že to bylo jako doopravdy, nebo to nějaký... To se obávám, že bylo dobrý. To večer nebyl na normálně. Ale jestli to nemohl být nějaký jenom trik? Trik? A znáš někoho, kdo umí takovýhle triky? Třeba... Možná čaroděje? To bys to nedokázala poznat? Poprvý. To už asi nevěď. Věděla bych možná jako... Možná jak jenom, zkus to. 10. Je jedna věc udělat trik zvukový a udělat trik vizuální. To je celkem jednoduchý, to zvládne vlastně začátečník. Větší problém už je to provázat dohromady tak, aby to bylo uvěřitelný. To už je malinko pokročilejší. Ale tohleto i vzhledem k tomu, že jsi se předtím soustředila na to, jestli tady cítíš nějakou magii nebo ne, tak tohleto se ti jako magie úplně nedál. To nevypadalo úplně magicky. Tady necítím žádnou magii. Takže to bylo co? Duch? No, jak říkala Rin. Jilku. Aha. A ty víš, o kom mluvil?
No, mluvil o jeho ženě? Možná, jako nespecifikoval jménem. Nebo jsem jediný, kdo slyšel jméno jeho žena. Když ho poznal, tak snad víš. Jeho žena se jmenovala Mila, bych čekal, že kdyby mluvil o svý ženě, ne, tak bys použil její jméno. A co když ne? Co když už, nevím, moc neuvažuje jako on? A k čemu nás nemá pustit? Já dojdu k tomu stromu, za kterým zmizel a podívám se za ní. Já ale nic tam nevidíš. Má jednou odvahu. Má to jen Václav, ne? No, jo, ale metr nad zemí. Nej. Nebo byl. Tak mám na něho zkusit zavolat, nebo... Přišlo ti, že by nám pomohl? Snažil se nás zastavit, na mě to tak působilo. Ještě jednou, mluvil o tom, že někdo nás někam nepustí. Nějaká ženská. Nějaká žena. Jo. Mm-hmm. Něčemu nebo k někomu se nedostaneme, protože ona nás tam nepustí. Mm-hmm. Není tady třeba v okolí nějaká střícenina? No. No. Mm-hmm. Byla tam ta jeskyně. Mm-hmm. Takže ta jeskyně. A já začnu strachat v kapsičkách a vytáhnu nějakou lahvičku. Co jste? Zkusit? Tak slabý to bylo. V rámci mého výzkumu bych možná mohla, ale nevím, co to dělá. Dělá mi to něco? Tak počká, to zkusíme. Zaklíneš se, Erin, objeví takový lehký jizvy kolem očí v tuhle tu chvíli. Tak já se jenom olíznu. Jo, ale nepředím to. Dobře. Já se něco. Hele, vy vidíte, jak Agátě zčernely kruhy pod očima. Jasně, co? Na malou chvilku, než se jí to zase normalizuje. No, radši mi to vrať. Já myslím, že ti to stačilo. Všechno je. Agáto, ty nic necítíš. Já se jenom podívám znovu na ten nápis a jo. Bylo to hořký. Já si zapíšu jako do diáře, tak jako... Jak to jako chutnalo, až to byl nějaký zaklínecký nápoj, no. Ale že očividně možná zaklínač je trošku kecaj, protože mi nepřišlo, že by to něco udělalo. Okay. Přesně tak to vidíš. Nemění toho situaci? Jakou situaci? Nemyslíte si, že máme teďka důležitější věci na práci? Vidíme ducha a vy to jdete zapít. To je součást mý přípravy, to není alkohol. Tvojí možná, její ne. Já tady jsem v rámci toho, že zkoumám jejich školu. Já musím zkoušet ty věci, co dělají. Ne, jsme tady v rámci toho, že máme vyšetřit případ mizení lidí. Dobře. Tak jdeme to. Veď. Do jeskyně. Ale běž první. Jdu. Pokračujete dál. Jin dává pozor, znova pozor na to, na nějaký nástrahy, pasti, které by na vás mohly čekat. A vy ostatní se díváte kolem sebe, ale nevidíte nic zvláštního. Nevidíte žádný koně s bojovníkama na nich, nevidíte žádný lukostřelce mířící na vás. Ne, prostě je to les, který znáte. Je to trochu tma, je to zima, ale jinak je to prostě les. Pokračujete dál. Já si jako asi připravím meč, prostě nebohužu mít na zádech a ten střípěn se jako vydal, bych tak mohla reagovat. Okay. Cítíš nebezpečí, že tasíš meč? A když se ten duch mě docela překvapil, tak radši věc. Pokud máš meč na duchy? No mám, no. To bude pálata. Meč na duchy. Když máte pocit, že už byste se měli blížit k tomu táboru, a tak možná i proto jste všichni takový obezřetnější, trošku opatrnější. Rin uvidí za jedním stromem botu. Botu? Jo. Šouhá tam kus boty. A jsou v té botě? Co jsem ty tady? Jsou tam hrozně opatrně podívat. Dobrý, hoď si na prosím, ještě jednou. To bude další pas. Nežrouhám. OK. Hele, jdeš tam. Vypíšeme jim, že dá tam tomu zaklínačku. Ano, tam kořen. Ale prosím. Jdeš tam. Snažíš se být co nejtišší. Víš, že za tím strohem může čekat kdokoliv, nebo jenom ta bota, to prostě nevíš, ale vidíš botu, čekala bys, že tam někdo bude. Jdeš a najednou cítíš, jak ti praskne větvička pod nohou. Jsi ani ne 5 metrů od toho stromu. A z toho stromu, ze spoza toho stromu, se vyhne takhle hlava. Cože? Poplach!
Máme návštěvu, chlapi! A v tu chvíli uslyšíte, jak se spoza několika dalších stromů ozvou podobný řevy, podobný zavolání. A vidíte, jak kromě tady toho jednoho lapky zřejmě, je oblečený do koženého takového sešívaného divného oblečku, který asi zažil lepší časy, vytáhne od pasu vytáhne takový kij menší, takový obušek. A vedle toho stromu teďka vidíš, že sebere takový dřevěný štít, spíš takový jako pár planěk daných vedle sebe a daných dohromady. Co ale vidíte taky, že podobní tři chlápci se vyřítí zpoza nejbližších stromů. A pak ještě jeden větší. Jeden takový, který nemá planíkový štít a nemá malinkatej kyj, ale má krásnou, asi dost nebezpečnou oboručnou sekeru. Pojďte si prosím na iniciativu, protože začneme boj. Ten dva z těch banditů vytáhnou kuše. Dva z nich vytáhnou proti vám ty kije. A jeden na vás běží s tou oboručnou sekerou. Tak, dejte mi chviličku. Tady to musíme trošku to. Já bych chtěl jenom podotknout, že jsem byl někde vzadu. Jsem taky někde vzadu, teda s tebou. Tak to je jedička, přišlo takhle v pravý moment. Skvělý. Zatím nám to jde. Jo. Měl bych skvělý pán, co s ním. Ale asi nedostanu první slovo. Ne, zaklínačka ukážu, co umím. OK. Tak... Takže blížit to teda rozumí, není. Teďka mi to tak mi povězte, iniciativa 20 až 25, někdo? Ne? 15 až 20? 18. 18, hezký. Aha. Můžeš jít rovnou hodně dolů. Budeš muset. Jo. A dejš mluvno. Dobře, a teďka 15 až 10? Ještě dolů? Mhm. OK. Oh no. 10 a míň? Povězte mi. 6. 6, pěkný. Mám 7. OK. Sebastian. 6, teda Agáta. Mhm. Agáta. Jednička na kostce. takže za tři. Tři, hezký. OK. Hezký. Není to třeba minus jedno. Jakože první kolo nehraješ. Prostě do toho boje ale nehrneme, co? Já jsem docela hbitej. OK. No, jenom zaklětnička. Přijde prchání. Tak jo. První je na řadě naše zaklínačka. Každopádně, jak vám běží všichni ty hrdlořezové, ten s tou sekerou se po cestě na vás usměje a řekne skončíte všechno jako to, co jsme mu přinesli. Všichni stejně. A rozmáhne se tou sekerou. Jdeš jako první. Kdo je mi nejblíž? Ale nejblíž bude asi ten, který ho si objevil, ten s tím obuškem. OK. Když se budu chtít mít meče, je to co? Akce? Bonus akce. Tak já jako bonus akce vyměním meče a jdu dvakrát do něj. OK. To je 25 a 18 na trefu. To se trefí oboje. Úplně v pohodě. Takže dostane 12 a 9. Okay. Jak bys to chtěla udělat? Oni nejsou tak životní. Já se rozběhnu, že obožím nějaký prostě ty svoje obraty a tričky a takové ty věci, co nás učili ve škole a udělám prostě piruetu, píchnu někdy jednou, piruetu druhou, seknu hlavu. Aha. Vy vidíte, jak kolem toho stromu se jen obtočí jednou a ten s tím obuškem, ten lapka tak jako zachroptí. A Rin se obtočí ještě po druhý kolem stromu a lapková hlava se vykutálí zpoza stromu někam dál.
OK, Rin, hezký. Moc hezký. Iniciativa nevadí, jo? Moc hezký. Další na řadě byl on s tím obrškem. OK. Každopádně další na řadě je jeden z těch chlapků, který... Jsme ještě mrkne. Další na řadě je jeden z těch chlapků, který vytáhl kuši a střílí proti tobě, Rin, z kuše. Což je 18 na trefu. A je to 8 piercing damage. OK. To byl tenhle ten a ten se schová za nejbližší strom, tak abyste na něj neviděli. Další na řadě je ten s tou obrovští sekerou, který k vám plynule doběhne. Řekl bych, že první stála Rin, že jo? Potom jste byli asi vy dva. A potom asi čarodějka až jako poslední. To není jde bokem. No, asi OK. Hele, ten s tou sekerou, ten jde po Rin. To je úplně jasný. Právě dekapitovala, zabila v jednom kole prostě jeho kolegu, takže jde po Rin. Zautočí na tebe tou oboručnou sekerou, což je 18 na trafu. Já bych chtěl použít Cutting Words. Aha. Jen do toho. A jak se rozpláhne, tak bych chtěl na něho jenom zavolat z dálky. Pěkná sekerka! To ti půjčila manželka? OK. A chtěl bych snížit ten atak, jo. Co mám udělat? A snížu ho o 7. O 7? Mhm. OK. Jsem hodil 7 na D8. Takže? OK. 13. Takže 18 minus... 18 minus 7? Je to tak. OK, tak to je 11. Tak to se netrafí v tom špě. OK. Každopádně on se rád po tobě rozmáchne ještě jednou. On tak jako... A to je za 16 na trefu. To se trefí. To se trefí. Předpokládám, že už se asi teda trefí. A to je... to je... 11 slashing damage. To jsem já, že jsem tady nezlikvidoval. Tak jo. Další na řadě. Máme toho dalšího s tím obuškem. Protože jste si naházeli fakt strašně špatně. Ten s tím obuškem doběhne... ten s tím obuškem doběhne k Sebastianovi. Ten je jako druhej. To je 23 na trefu. Okay. Se asi trefím. To se trefí a to je jenom 4 bludgeoning damage. Přece jenom máš brnění, on se po tobě rozmáhne tím obuškem, ten obušek není nějaký opatřený hřebama nebo něčím podobným, takže jenom dostaneš takovou hezkou dardu. Po něm už je na řadě Sebastian. Jdeme do něj, dlouhým mečem. OK, hoď si na trefu. 12 plus... jo, to bude 18. 18, to se trafíš. Tak si hoď na poškození. Zdraží slash. Máme... osmička. Takže to je... 2, to je 5. Má takhle nízký. No to je jedno. Ty si k tomu přidáš ještě. Ale jo, tak... On je to jako... Dvě kostky. Jasně, přidáme. Já na něj zařvou, že ho věčný plamen schvátí a... Okay. Věčný plamen tě schvátí. 7 plus 8. Oh shit, to je roši 15 fire damage. Takže 20 dohromady. Okay, to přesně stačí. Tak, tak mi řekni, jak to chceš udělat. Barbecue. Ten meč jsem bodnul přímo do něj a když jsem zařval, že ho věčný plamen schvátí, tak to si začal hořet. Okay. Vidíte, jak proti vám je taková lidská pochodeň v tuhletu chvíli. Sebastian ještě má chvilku nabodlou na provizorním rožní, kterým je jeho meč. Každopádně jenom chvilku trvá, než ten bandita přestane kvílet a padne prostě k zemi. Hezký. Další na řadě je Agáta. Okay. Máte tam dva týpky z kuší, jednoho s oboroční sekerou. Když to vidím, tak já rychle tohle zaklopu na sebe a hodím si na sebe mý Charm Orb. Takže moje armorka asi momentálně aspoň 12. Tak a to by jsem prosím chtěla... je 13? 13. Tak je 13. Wow, jsou velký číslo. Víc než já.
takže 13. Ach, tady to, by jsem, tady tu akci, by jsem chtěla převíst s dvouma sorcery, jak se to udělat? Ne, víš co, já to radši asi neudělám. Dělala jsem si na svém Mage Harbor a momentálně spíš jenom zkouknu situaci a spíšu se jakoby trochu schovat dál od nich, protože já nevím, jak daleko jsou ode mě momentálně. Mm-hmm. Měl si hodit na Wild Magic kvůli Mage Harbor. Další na řadě je Julius. Já hraju taky tuhle hru. Aha, takže přede mnou je instantní barbecue. Vidím ty dva stoukuší? Ale jeden se tak jako, oni nemají bonus action hide, takže oni se tak jako schovávají za stromem, okay. Ale čouhá jim třeba kus kuše, nebo čouhá jim prostě ruka, nebo tak. Vím docela dobře, kde jsou. Víš, kde jsou. Mm-hmm. Já tak jako poukážu tak na to, co se děje dvě stopy ode mě. Uh-huh. Nechcete si to rozmyslet? Hmm. A ten s tou sekerou vám poví něco na oplátku a řekne vám, až to skončíme, tak mu vás předhodíme. Aha, takže asi ne. On už bude vědět, co s váma. On je hlad. On je bezedný. Já. Tak jo, tak já vezmu, vytáhnu jenom z váčku u pasu takový balonek, takový váček. Lehce to vykalkuluju a švihnu ho mezi ty dva stoukuší. Okay. A je to de facto efekt jakoby na sleep spell. Mm-hmm. Tak, není tam žádný saving throw a já si zkusím naházet. Já to si kolik hápeček. Kolik toho uspím. To je 30. 30? Mhm. Okej. Okay. Hele, vidíš, jak to tam hodíš, ten váček se tam tak jako rozprskne. Do obláčku dýmu a vidíš, že ze spoza toho jednoho stromu jeden z nich se sesune k zemi. Hmm. Ten druhý na toho to zřejmě nemá žádný účinek. OK. Tak, já zalezu za strom. OK, zalež za strom. Mm-hmm. Další na řadě je ten, který tam pořád stojí s tou kuší, takže ten se otočí, namíří, ty jsi za stromem, na tebe nenamíří, namíří ale na Rin, která je tam teďka taková jako uprostřed čeho nejblíž, nejlíp vidět. Nestojí to v cestě, ten velký pan, co se nebyl trefit. A je to 17 na trefu? 17 na trefu. A je to 4 piercing damage. Čtyři piercing damage, s tím, že začínáme od znova a jsi na řadě ty. Já jsem u toho s tou sekerou, protože to tě předtím fláknu. Jo. Přímo před tebou. Tak já zkusím... kletnout na koleno, vrazit ruku takoby, se znamením do země a zakrástit jeden. Zakrástíš jeden? Takže on si musí hodit dexterity saving throw. A nebo být paralyzovaný. To je 15. To save. Takže sice se tam objeví Erden, ale ten s tou sekerou, tak ten nevypadá, že by to mělo na něj nějaký důsledek. Tak jako bonus, tak asi dám disengage. Mm-hmm. Ne, to nemůžu. Tak na něho bonus akci jako Slayer Spray, takže si ho označím. Okay. Označíš se. Super. Další na řadě je ten, co spí. Hází si něco? Nehází si nic. Spí. Dokud ho něco neprobudí, jakoby, že jo, ten spí. Nebo já nevím, jestli on je to na minutu. Už ještě není to bonus akci. Já bych loupil ten potion. Je to na minutu. Okay. Ale ten je tam, sesutej, opřenej o strom, ani se nehne. Třeba by ho něco zbudí. Můžu ještě změnit tu bonus akci, že bych si loupil ten potion. Každý máte jeden potion, takže pokud by to šlo, pokud byste na tom byli špatně, tak samozřejmě můžete jako bonus akci. Další je ten na tom ten se sekerou. A ten se sekerou... Ten se sekerou jde dvakrát do Rin zase. Protože je prostě proti němu... Sypaťák.
Tohle se trefí. Rychle skončíme. Jde po ní. Tohle jedno se trefí, druhý se netrefí. A to je teda... Když tak můžeš ty hlasy, čísla a já budu důmat, jestli do toho nevkročím. A tohle je šest. Šest slashing damage, dopadlo to dobře. Šest slashing damage, jednou se ti podaří vyhnout, druhá rána tě ale zasáhne do boku. Vidíte, jak Rinu docela krvácí, z několika míst na těle se jí řine krev. Nevypadá úplně dobře. Další na řadě je ten s tím obuškem. Není na řadě, ten je spálený. Rozhodně není na řadě, další na řadě je Sebastian. Ale už je možná hotový. Ten je možná, už bude propečený. Další na řadě je Sebastian. No, musíme jít pomoct Rin, ale... Tak do toho. Takže... Prvníme se, jakým bude mě daleko? Hele, ona je tak 20-30 stop od tebe. Takže měl bys se k ní dostat v pohodě. Takže jdeme jednoho kola. Jdeme na toho a utočíme, hele. Okay. Můj mečák. Tak jo. Plus 6, no 21. Dva, tak to se taky těmhle. Hoď si na útok. To je 7. 7? OK. Sekneš do něho jednou. On je drsňák. Sekneš do něho, on tak jako mě... A znovu se na tebe usměje. Mm-hmm. Máš ještě druhý útok, jestli chceš. Pojďme do něj. 17. 17 se trefí. Mm-hmm. A 6. Další 6. OK. Hele, vypadá to, že jsi mu docela naložil. Se tak jako... Zlomí se v pase, chvilku to musí vydejchat, než se na tebe znova usměje, ale znova se na tebe usměje těma hnusnýma, s černalýma zubama svýma. Další na řadě je Agáta. Okay. Je daleko jako směs ode mě momentálně Rinu s Vestem? Hele, jsou tak od tebe tak 35 stop. Jo, a takže tím pádem ten s tou dvou ruční vodou obou. Ten je tak 40, dejme tak. Ten je tak 40. OK, tak to by mělo být v pohodě. Tak. Já bych jsem chtěl na něj... Poznačáš? OK, já na něj zkusím hodit Firebolt. OK. Pro nedoslýchavé Firebolt. Ano. Bolt. To by bolelo jinak. A to je 18 na trefu. 18 se trefí. Hoď si na poškození. To dokonce je tu moment. To je 6 fire damage. 6 fire damage, moc hezký. A já se ještě tady hodím. Oj, je tam? Je tam? Je tam? Je tam. Vám kolem hlavy tak jako problikne něco rudýho a rozprskne se to voní. A teďka vidíte na jeho hrudi zčernalý kolo. A potom se tam dopadl Agátin fireball. Máš co? On tak jako skoro zakvičí v tuhle chvíli bolestí. Začíná tam být celkem špatně. Spolu na čase. To je tak. To je 7 za to, to je 2. To je takový okay. Ale... Na další minutu. Jakýkoliv hoslovej objekt, kterýho se dotknu a není, jakoby, že ho má někdo na sobě nebo ho, nos, jakoby, nebo ho nenosí, tak se vznítí. To nejlepší je pro hlasu. Ok, jo. Já jsem mohl s tím mačet pečný hodně. To by mohlo vyřešit ale... problém s tím táborem. Prostě to všechno hlady popadá. Ale ten zaklínačský lektvar přece jenom možná nějaký důsledek na tobě měl. No teďka jsi to necítila, ale teď se v tobě něco změnilo a máš pocit, že když se něčeho dotkneš, takže to nebude dobrý. Já si zkusím dotknout ruky. Tak lehce zapálí, ale nic to dnají něco pod nohama. Ale řekněme, že ne, má boty, řekněme, že ne. Čeho se dotkne? Tak já si tak jako trošku mě ještě koukám, tak se kouknu na Rina, doufám, že je v pohodě, protože posunu vysvětlení. Takže... Jako ruce, jako, dobrý.
Ok, každopádně od Agáty je to všechno, další je na řadě Julius. Julo. Ten už sepisuje baladu. Meč na duchy. To je skvělý název, to využiju. Každopádně já vidím, že ten velký jako teď má toho docela hodně na talíři. Takže možná by mohl ignorovat, že tam toho vidí maličko víc. A já k němu velice statečně doběhnu a tak nějak jako zkusím zezad, jestli on se zastojí na ty dva. Udělám nějaký píchy. Jdi na to. S tím rapněm. Když nás najde takhle moc a domů jako dozad vůči ostatním můžu dostat výhodu. Jdi na to. Tak to jsou dva šity. To bude 10 na trefu. Tak to se netrefí. Bohužel, to se netrefí. Hele, Julek tam k vám přijde jako opatrně. A netrefí se, bohužel. Trefí se zrovna do toho koženého plátu, který má asi jeden z těch trošku pevnějších kožených plátů, který na sobě má. Nic to neudělá, jenom se na tebe podívá. A jak se podívá na tebe a na vás, na všechny kolem, který ho ohrožujete, tak jenom řekne, jak se opovažujete? Jak se opovažujete odporovat nám? On chce víc, musíme mu dát víc. Víc. A vypadá, že to bude vážně, že opravdu někomu potřebuje dát víc. Že se potřebuje zachránit, nebo... Je to intenzivní, to, co on vám říká. Každopádně na řadě po Julkovi je ten stoupuší. Ten se vyhne jako zpoza stromu a zase střelí do Sebastiana, který ohrožuje, který tam právě nechal splanout někoho, ohrožuje jeho kapitána. Takže Sebastian bude 8 na trefu, to se netrefí. Takže tobě kolem ucha tebe kuše. A další na řadě je Rin. No, já už nebudu vymýšlet. Já půjdu po něm a u toho se, než do něj půjdu, tak se ho chci jako zeptat, kdo, komu sloužíš, nebo jako něco na ten smysl. Jako, komu sloužíš, kde potřebuje víc a čeho. A pak do něho budu dvakrát pláknout. Předtím než čekal. Jedno je předozená 20. Jestli to stihne, víš? Jestli to právě, jestli to stihne, odpověděl. A komu sloužíš? To už jsem zahrala, že to už neudělám. Předozená 20, druhé je no, 24. To se trefí samozřejmě. Takže to 20. Kouč to byly vysoké. Jo, no, konečně. Kde jsou ty? Jako konečný, teď byla pokryt. Počkej. Co z toho je? Ještě no. Takže to je 8 plus 14. Okay. Taky 14. 14 a 14, 28. Krása. Ok, jak to chceš dělat? Už nám to asi moc nešlo. Chci jakoby... On asi o dost vyšší než já. O dost vyšší než já. Takže chci jakoby vyskočit, protože mu ten meč pod krkem, ale asi se mi to úplně nepovede a ten meč tak trochu rozjede. Ok. Hele, vy slyšíte to, ten náznak toho, ups. Jako já jsem moc posekaná, že mě asi nejspíš něco zapíchlo v žebrech. Když jsem to jako nezvládla úplně. Když se Rin po něm tak jako sveze s otočkou a potom svezení mu tady jenom zůstane takový obrovský, dlouhý, rozklebený šrám, kdy ho teče krev a on se jenom složí k zemi. Už vám nic neřekne. Možná jsem měla počkat, až mi odpoví, ale... Ten už vám nic neřekne. To se asi stává, ne? On to jako trošku píchlo. Ok. Ještě pořád máme toho stoupuší. Ten stoupuší, tak ten je tam pořád u stromu, ten tam... Byl schovaný, viděl jsem to, nebo koukal. Hele, on se vždycky schová, ten stoupuší, ale myslím, že kdyby tady to slyšel, tak že by se podíval. Každopádně další na řadě je Sebastian. A ten zkuší už je poslední. Jsou tam oba dva zkuší, jeden spí a druhý spí, jasně. Druhý po vás střílí. Tak může vyřídit toho zkuší a toho spícího potom probudit. Fakt to ano. A něco z něj dostat. No jasně, to třeba tak možno. Ale když je on se pořád za stromem, takže nemá co mi střílet, pojďme zkušit taky. Jak je daleko? Hele, je tak, ten je tak 30 stop od vás. K tomu se dostane. Jo, běžím k tomu stromu. Doběhneš k němu.
hezky to duní, jak běžíš s tím brněním, který máš na sobě. Hoď si na trochu, jestli na něj neutočíš. 6? Jo. Takže 9. 9 na trefu. To se bohužel netrefí. Ale doběhneš k němu a on jak tě slyší, jak přibíháš, tak se tak jako vykloní a v poslední chvíli ti uhne a ten meč se ti tak jako zasekne do stromu. Máš ještě druhý útok. Jdeme do něj. Ok, hoď si zase 20. 24. 24, to už se trefíš. Takže 7. 7. Ok, hezký. Pojď, že z toho nějakým prvním útokem. Musíš tím nějakým prvním. Teď on jakoby. Jak vysekáváš ten meč z toho stromu, tak se ti ho podaří vyseknout ze stromu tak, že ho sekneš do toho bandity. Takže ten tady má takovýhle hezký šrám přes prsa teďka. Každopádně ještě stojí na nohách. A další na řadě, to byl Sebastian, další na řadě je Agáta. Tak. Jak vypadá? Je takový už odsekanej? Ten? Ale ten s tou kuší se stromem, u kterého je teďka Sebastian, tak ten vypadá, že je docela osekanej. Uh-huh. A pak je tam ten druhý, ten spí, ten v sobě neměl ani zářez, takže... Ok, tak já na něj zkusím hodit... A jo, Firebolt. Okay. Musíš se trošku poodejít, aby se trefila spoza toho stromu. Poodej si to trošku do strany a jo. Máš na něj hezký výhled. To je 24. No se samozřejmě trefí, 24 je super. Nechceš to jít, než hlavej. A to je 8 fire damage. 8 fire damage, hezký. Ale ještě pořád se drží na nohou. Ale při tady té ráně zakolísá. Jak mu takhle volízne rameno. Sebastian ucítí trošku spálený chlupy, spálený maso trošku. Moje nebo jeho? Jeho. Oh. A naštěstí jeho. A Ne, na řadě je Julius. Mm-hmm. Když tohle vidím, tak mu tak jako naběhnu z boku lehce. Jakože ne k němu, ale jen tak, že stojím opodál. Možná třeba v jedné unikové cestě. Mm-hmm. A tak jako založím ruce. Chceš odsud odejít dneska? Nebo se chceš přidat k ostatním? Protože my se můžeme zeptat stejně tak dobře na ty otázky toho tvýho spícího kamaráda. A hoď si na persuasion nebo intimidation. Ok, tak já budu... Intimidation, jo? Mm-hmm. Dobře, já jsem to nemyslel úplně špatně, ale... Tak v tom případě persuasion. Dobře. Jestli to říkáš, tak... No je to 24. 24. Jsem byl velmi přesvědčivý. Velmi. Od toho jsem tady. On si hodil taky skvěle, ale ne úplně tak skvěle. Myslím, že mi pomáhá fakt, že tady můj milý vyžantr má meč někde blízko jeho intimní paní. A navíc ještě hoří. No. A on v tuhle chvíli se na vás tak podívá. Má ten obušek, ten štít. Čarodějka, zaklínačka. Já bych radši odložil, se utíká. A ještě volá za sebe, odešel. Máte nějakou reakci? No. Ty máš, Sebastian má opportunity attack, protože tím, že on od tebe odchází, tak ty máš výhodu na to, že si můžeš ještě jednou do něj podnout. To by ho mohlo ale i tím pokusit chytit na útok může být jako grapple, nebo? Místo útoku může být grapple, ale tady to je hodně specifický útok. Já bych řekl, že buď můžeš na něj zaútočit, tam je nebezpečí toho, že ho zabiješ, a nebo... Máme toho spícího. Mhm. A nebo ho můžeš nechat být. Ale... Jo. Utočím na něj. Tak si ho najít, máme toho spícího. Pragmatik. Ups. Ale pomalý pragmatik. Co? Rychlej, ale neschopný. Nebo to? 8. 8 se bohužel netrefí a on vám momentálně utíká. Tak. Na řadě... Na řadě je právě ten s tou kuší, který teďka utíká od vás, co mu nohy stačí. Na řadě je zaklínačka. Okay. Ona se zmizí mezi stromy trochu, vidí, už se není moc vidět. Asi jako střílet po ně by nemělo teďka smysl. Jasně. Já se tak prostě jako docela stěžka narovnám a tak jako, že už se po nikom nehodlám brhat.
jestli jsi na tom nejlíp. No, dodatek přijde mi, že utíká směrem k táboru, jakoby? Ne. Utíká pryč. Okay. Bokem někam. Prostě máš skoro pocit, že úplně náhodnou, do náhodného směru prostě někam utíká. Ale on neběží k té jejich jeskynce, jo, takže se asi nemusíme bát, že by varoval ještě nějaký prostě, jestli tam někdo další zbyl. Že? Tak, tak nebude dát tam. Jestli chcete profackovat mě do toho posledního. Asi zatím, co s tím, co se u něho sejde? No, to je nějak trošičku to, ne? Tetelí se vzduch kolem tebe. Čau, děko. Rin? Cože to bylo za ten? Co jsi mi to dala? No. No? Musela se trošku přehmátla. Aha. Takže, co, něco cítíš? Trochu. Tady jde v ruce, ať se na ně šáhne. Ale byl to zaklínačský lektvar na podporu zaklínačské magie. Mm-hmm. Aby si dělala trošku silnější. Mm-hmm. Jak zapůsobil na tebe, Agato, tak to už jakoby nikdo moc říct nemůže. Máme si tu čarodějku? Nemyslím si ta čarodějka. Tak toho se dá využít. Jenom, jo? No. A jak? Nevím, co to dělá. Pálí to, ale... No pálí, já nevím, co to dělá. Já jsem se zkoušela... Tak já takhle vylovím suchý list ze země a podám jí ho. A okamžitě spane. Wow. Oh. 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 No tak možná... To není úplně dobrý. Možná teďka na nic nesahej. Pojďme ho zbudit, to by se mu mohlo líbit. Možná, že ta by ho neměla profackovat. Ne. Třeba... To se. My necháme tu čest tobě. Třeba až kdyby nám nechtěl odpovídat, tak na něj můžu sahat. Tak jo. Jdeme k němu, on je sesutej k tomu stromu a prostě... Jo. Tak já si mu stopnu tak, jak to aby na mě viděl. A bábě nespací koule, nikde neskončí. A já kročím u něj a držím ho. A já doufám, že Julian pošeptá z boku do úška, ať vstává. Chceš víš to tajnou budící formule? Můžeš se postarat. No, tak mu vzlepu jednu pořádnou facku a já jí řeknu k tomu, jo? Tak já se pěkně rozkročím. Plesk. Já mlčím jako hrob. Hoď si na trefu. Hoď si jedna než ty, prosím. Ježiš. Dobrý. Okay. On dostane dva bludgeoning damage a v tu chvíli. Tada. Udra ráno. Co? Kde? Všude. Nejsou. Vy vidíte, že je mladý celkem, že jeden z mladších z té skupinky, co vás tady našla. Je ale nemitej, trošku smrdí, má špinavý, černý zuby. Hele, tyhle ty pánové se asi o sobě moc nestarají. A on na vás teďka kouká, naprosto vyděšený. Jenom čeká, co bude. Nás by zajímalo, o čem se to tady mluvilo? To, o čem jsem mluvil. No, že někomu musíte něco doníst a že chce víc. Ne, ne nikomu. Že je prej hrozně hladovej. Kdo? Já chci i insights. Chci na insights. Dva. Nečerubla. Hele, je hrozně rozrušený. Jako nejspíš kecá. Bylo to v rozporu s tím, co říkal ten hlavní z nich, ale nemůžu to moc jako rozlišit. Asi je trochu rozklepanej, tak my pořádně udeříme, já na něj zařvu. Ne. Vysvětli mi, kdo seš a co tady děláte. Ne. A můžu ho použít jako přesvědčit, ale... Hoď si na intimidation v tom případě. Jo, to bys to vidíš, klidně. To ty asi umíš. 24. Já jsem... To je můj pohled, víš. Já jsem nějaký Marek a... Já tady nic nedělal, já... Čomáku? Jo, tady máme takovou... To hodí všechno. Oni mě k tomu donutili, dávají mi jenom plat, nic mi neříkají. A plata mi ani taky nedávají, jenom najíst občas. Já za nic nemůžu. To nic nemůžu. Já tak jako poplácám po rameni. Nepřesvědčil. Možná o třeba jsi přesvědčit. A ty... Ty slyšíš... Takový to zapraštění, jako když se něco smaží. Moje to chvíle. A co chcete? Kdo jste? Nás jenom zajímá.
To si říkáš čarodějka. Nejdou sociální interrupce. Interrupce? Víš, Marku, že jo, Marek to byl. Jo, Marek. Mhm. Nás by fakt zajímalo, proč tam jsou pro boha takový strašný jatka u té jeskyně. Připravujeme jídlo. Mhm. Pro koho? Proto. Proto tam vevnitř v té jeskyně. Já tam nechodím, já nevím, co tam je. A povídali chlapi, co tam je? Prej to má hlad, je to... Je to velký. Říkali, že je to hlad a že je bezedný a že pokud mu nedáme najíst, takže nás sní všechny. A preferuje jakoby už naporcovaný, upečený věci nebo něco pěkně živýho ještě koutící? Já nevím, oni mu tam nosí všechno možný. Mm-hmm. Myslíš, že bys mu chutnal? Třeba co? I lidi? Jo, třeba i lidi. Já bych řekl, že bych mu chutnal. Nedávejte mu mě. Prosím. Já udělám cokoliv. Já uteču, já tady už tady nebudu, já půjdu pryč. My jsme měli nějaký konkrétní otázky, že kolik vás tam ještě? No. To je nikdo. Čekajte, já jsem tady viděl tak tucet chlapů, aspoň ještě pár dní zpátky. No pár dní zpátky, ale dneska ráno odjeli pro další várku. Kdy se vrátí? No. K večeru. Aha, to už je večer. No, poslední večer. Karamba. No. To bude za chvilku. Mm-hmm. Většinou jsou nahoru, dokud můžou, a když se zedmí, tak odjíždí zpátky. Kolik jich odjelo? Myslím, že 15 nebo 16 dneska. Tak máte tady čekat nebo zrovna? Ne. Ej, Darin, víš o něčem, co má furt hlad a tak? Ale hoď si zkušení, co by to mohlo na historii. Určitě bys měl tu zrovnačku, že? Takhle, jako něco, co těch lidí, toho je. Hladový, 14? To jsme taky chtěli. 14. Ale hladových monster, který chtějí jenom a jenom žrát, je víc. Jsou monstra, který mají vyloženě jako svůj zábavu toho, že žerou všechno a všechny, na který narazí. Není ale moc monster, který by žrali všechno a všechny, na který narazí, a nechávali si to jako donést až k sobě. Většina monster se vydává za lovem sama. Tohle je trošku zvláštní. No, vypadá to, že ty bandity tady loví ty lidi proti svý vůli. Protože někteří se s tou probudili a utekli. Takže to naznačuje jistou inteligenci. Možná nějaký bůh, já něco v mozku mám, slibuju, já uteču už a už tady nebudu ani, já vám nebudu dělat žádný potíže. To v té jeskyni, to vašim tady kamarádům jako něco říká, nebo to musí žrát jenom proto, že... Já nevím tohle, já tam fakt nebyl, oni, hlavně náš kapitán a pak i... Ty vyšší důstojníci, oni to asi chtějí dělat. A co z toho mají? Asi říkali, že prej až bude mít dost, takže že prej svět bude lepší a že prej snad oni z toho budou mít nějakou moc, nebo co. Já nevím, Dobře. Říkal by mi něco tohle. Věděla bych možná. Ale tady to trošku zavání nějakým bůžkem, nějakou takovou podobnou entitou. Věděla bych možná já něco takového. Hoď se najstr. Dvanáct. Ale v legendách, příbězích, v učebnicích si viděla plno zmínek o nejrůznějších monstrech. Pak i o několika bůžcích, různých přírodních silách a tak podobně. Nedokážeš přesně říct, co by to mohlo být. Nevíte o tom dost. Bude to asi něco závažnějšího, než jenom banda lapku a hrdlořezů v lese. Starosta si udělal dobře, že zavolal za klinače. Každopádně nějaký svěstou, který je potřeba zprovodit ze světa. No, ale nevím, jestli bych si potřeba chvíli
počinul do vás od rány a tak. Kaša se tě na to podívám. Ukážu to žebra, ruce. Můžu pěkný. Nevím, kde jsem ještě dostala. Tak jo, tak já vytáhnu nějaký svoje obnadla. A velice expertně jí uvážu. Velice expertně, máš minus 10. By se zdivil. A použiju na ní svůj feed healer. Uh-huh. A na ten short test to spotřebuju teda první, protože to je jenom jednou na osobu na short test. A to bylo moc pěkný, ano. Ale i tak, to je plus 4 je tam tak a ty máš 5 level, takže to je 10 HP těch nových. Hezký, aspoň něco. A já si tě tady bučkám. Děkuju. Jo, to je... V tuto chvíli vidíte rozšiřující se loužičku mezi jeho náma. No. Nevoníš o moc líp, chlape. Nemůžu ho prostě, jestli sem přijde dva tlustých chlapů, on jim bude naproti je varovat, tak je konec nám. Jako přičí se mi ho tady kuchnout. Co ty? Ne, kuchnout, ne. Ty tady s ním ještě chceš pracovat a kromě tomu nějakou tu příšeru, za to, že se to nic vůbec nemáš? Ne, to ne. Jenom... To máš nějakou rodinu? Dávají nám na to celkem pěkný plat a jídlo taky. A to tam ve vesnici, když jim pomůžeš třeba přeházet cenu, taky dostaneš jídlo a nocleh. Když se dostala plat, už to... Jo, když to říkáte, jo, jasně, klidně. Máš nějakou rodinu? Jo, nějakou daleko. No tak co bychom ten chlep, jestli to dělal po cestě zpátky. Jestli to dělal za peníze, a ne kvůli tomu, že ho něco ovládlo, tak ho nemůžeme nechat. Ovládlo mě to ovládlo. Já jsem byl ovládaný úplně. Já ti nevěřím. Hoď si na insight, prosím tě. Insight check. Přirozená 20. Samozřejmě, že mu nevěříš. Samozřejmě, že mu nevěříš. Ty to ovládlo, já jsem byl ovládnutý, já jsem to dělal proti vlastní vůli. Lže. A v tuhle chvíli se vám snaží vycuknout a utéct. Já ho držím, ale co? Pojď si na athletics, což je strength, myslím. Přirozená 20 plus 6. A on se snaží. Vycuknout. To se bude dobouřit, tak nemá nejmenší šanci. Já za ten večer říkám, to tam není moje práce. Pojďme ho, se o něj bude starat. Pojďme ho nebrat sám, pojďme ho tady dát ke stromu. Já musím jako dát model. Může být nějakýho tamhle toho už upečený. On může být fakt hlasitá na to. Třeba mu upečený bude chudat líp. No, já jsem pro, nechme ho tady u stromu, když to dopadne dobře, tak bychom pocit zpátky. A když ne, no tak ho tady třeba jednou někdo najde. A bude spekulovat, jak dlouho tady ten byl asi převázaný u stromu. Tak jo. No, jestli se mají vrátit, to je druhá skupina. No, oni nebudou tudy, ne? Tady jsme někde v lesích. Jste kus od té cesty. Musíme mu ale nějak... Otáhneme ještě kus. Musíme, jo, odstáhnout kus, zrobíkovat, pokud možná mráčet. Já tím asi bych šla k tomu s tou sekarou, který vypadal, že toho ví, chtěl bych ohledat to tělo. Okay. Hele, když tak jako obecně, když ohledáš to tělo, tak najdeš u něj 5 zlaťáků, najdeš tu sekeru, to oboručná dvousečná sekera, odporná zbraň, která nedělá strašlivý škody v bitvě. Co ale taky u něj najdeš, je odporný nedokončený náhrdelník s uší. Zatím jich tam vidíš jenom pár. Jo, no, nám se ztráceli psy ve vesnici poslední dobu. To nebudou psí uši. To asi nebudou psí uši. Hoď si na medicine. To snad poznáme. Vědský od psích zaklínačka. Asi jo, děláme to už jako. To spíš nebude, když se dělá jedna, nebo je to lepší. Ne, jsou to lidský uši. Jsou tam nějaký elfy? Nějaký špičatý. Slinilo by to něco. Otázku. No, nebo jsme třeba viděli, že jsou tady elfové. To by byla dobrá nebo špatná zpráva? Záleží. Ty Sebastiane, tak otáhneme kus. Stáhneme kus. Uděláme mu nějaký příjemný přístřežek. Přístřežek? No, jako... Ne, přivážeme ho. No, to. Přivážeme ho, dáme roubíko, obráčíme ho. Takže jsme tady něco řešili. Jeho otáhneme třeba
50 dalších metrů od té stezky a jen si necháte náhrdelník ve dva společně bez problému ho otáhne. On se vám ještě brání, ale v tuto chvíli spíš tak jako vzliká, než že, že by se ještě byl schopný nějak aktivně bránit. Tak ho přivážete ke stromu. Předpokládám, že mu dáte roubík. Jsme řekli roubík a omráčit. Já nechám Sebastiana, když ho za roubíku je, zaomráčuje. A já bych se jenom zkusil se vrátit zpátky, jestli je něco na zemi, tak bych něco tak jako vzal, jenom to naházel trošku na ty těla, co tam jsou, aby nebyly úplně patrný. Ale tam listí, jehličí, to všechno najdeš. Tak jako trošičku zahážu jenom. Bez problému. Na ty hořící neháze nic uhlího. To je možná dobrá pointa a zase to z nich jsou. Okej, ještě tak jako doplnej trošičku, takže je to pravda. Každopádně najdete u nich ještě dva meče, dvě kuše s nějakýma šipkama. Všechno to vypadá jako poměrně obyčejný zbraně. Asi nic lepšího než malomy. Asi moc ne. A najdete tam ještě stříbrný náhrdelník. Koukni se na něj. Hele, je celkem obyčejný. Je to, na vesnický poměry je to skvělý stříbrný náhrdelník, krásný. Nejspíš nějaká rodinná záležitost. Ale na poměry toho, co znáš ze světa, na co jsi zvyklá ty, tak je takový poměrně obyčejný. Já sice nemám jakože tu detect magic nebo tak, ale když si na něj tak jako kouknu, cítím s ním třeba. Ale nevypadá. Nevypadá magicky. Vypadá to fakt jako nějaký rodinný dědictví, místní. Je tam třeba někde něco napsaného, nebo třeba nějaký iniciály, nebo tak něco? Hele, jsou tam iniciály, jsou tam iniciály, je tam písmeno P. Okay. Já bych se tam Barda, jestli mu to něco říká, jestli to neviděl třeba někde ve vesnici, nebo někdo, kdo začíná na P. Viděl jsem něco taky. Hele, pak hoď si na history. No, jasně. To je 19. 19. Ale je to náhrdelník od vdovy Procházkový. Kterou umysli hned ze začátku. Bylo Jolandy. Je Jolanda. Byla taková moc milá vdova. Jsi jí znal? Od jí se mi taky stýskal. No jemu už to k ničemu nebude, tak se to klidně ne. Neznáš třeba manžela jejího? Že by si to... Jo, počkám, doma! Ty jsi na té škole pozatím magii nestrávila moc času, večer. No, jako by strávila. To je zastrasný. Ale nepovede se mi vás přesvědčit, že možná už jsme toho kuska udělali dost? Nepovede, protože jsme úkol pořád nesplnili, nenašli jsme ani tábor, ani jeskyni, ani jsme nesplnili. No není právě, no tak teda... Ale bude, vrátí se. No tak s tím pojďme radši pohnout, dobře, tady mě tady hledat Procházkovi z vdovy, jo. A pokud už nevidíme nic zajímavého. No už nevidím vůbec nic, nevidíte, nevidíte, máte plásek. Před sebou jenom tu cestu. Nad váma se začíná lehovolince stmívat. Bude to ještě určitě trvat nějakou dobu, než se stmí úplně, ale přece jenom. Tak si jenom bojím, že my si prchánek samozřejmě ta skupina. Jdete k táboru, jdete nějak, blížíte se, věříte mu, že tam nikdo není, nebo jak to? Já koukám pod nohy. Koukáte pod nohy? OK. Koni říkali, že všichni udělíte. Všichni se blížíte, snažíte se. Ale neslyšíte od toho tábora vlastně nic. Směrem od toho tábora neslyšíte žádný hlasy, žádný řinčení nějakého železa, kovu, prostě žádnou aktivitu. Dojdete až na místo, odkud vidíte už tu mítinu, kde ten tábor, kde Bart už ví, že tam ten tábor je. Ještě je několik řad stromů mezi váma a tou mítinou, kde se zastavíte, abyste byli v bezpečí. Ještě několik řad stromů a už tam bude ten tábor. A koukáte a vidíte na začátku té mítiny několik stanů momentálně. Jsou to menší stany, úplně obyčejný, kde asi ty lapkové přebývají. Jeden z nich vidíte, že je větší, nejspíš buď to bude stan toho kapitána nebo nějakého z těch hlavních z nich. Každopádně vypadá to, že tady těch banditů opravdu bude víc. Běžně. Že kolem těch 20 by se jich sem asi mohlo ubytovat.
Ještě jenom jsme jich teda teď tam měli kolik, i s tím, který utekl. Pět. Tak tam pět. A dva utekl, no. Jeden utekl, jeden už jsme to přivázali a tím pár 15 bylo na tom. Ano, ten co utekl, už ale zkus, to nebude. Tak jo. Blížíte se blíž k té mítině. A teď začínáte rozeznávat i nejrůznější detaily z toho tábora. Tábor vypadá, že je naprosto prázdný. Mm-hmm. Není tam žádná aktivita, žádní lidi se tam nepohybují, nevidíte žádný koně, nic podobného. Hoďte si ale na perception. 11. Přirozená 20 plus 8. 18. Hele, Sebastian je takový trošku pohroužený sám do sebe, kouká spíš na druhou stranu, jestli ty banditi už nepřijíždí. Sleduje vám záda. Vy ostatní jste v naprostém údivu, jak procházíte ten tábor. Zkoumáte to, zkoumáte všechny možné detaily, co všechno se tam nachází. Vidíte, že na druhé straně té mítiny za stromama je vidět v přítmí skála a v ní černý vchod, kam si pod skálu, pod zem. Co vás ale zaujme nejvíc je to, čím je mítina vyplněná. Uprostřed jsou tři velké ohniště, které v noci vypadaly jako jeden obrovský oheň. Julek prostě viděl jeden velký oheň. A nad prvním ohněm vidíte velký kotel, ve kterém něco zřejmě bublá. Nad druhým ohněm vypadá to, že je tam nějaký prázdný rožeň. Poměrně velký, jak kdyby se tam mělo vejít celý větší prase. Nad třetím ohněm je jakási kovová začernalá plotna. Přicházíte blíž a vidíte, že v tom bublajícím kotli je taková zvláštní polívka, dalo by se říct. No něco se tam vaří, ale nevidíte tam jenom kousky masa, ale i kusy třeba dřeva nalámaného. Vidíte tam kusy slámy, nějakou zeleninu, vidíte tam prostě mnoho dalších věcí. Je to takový, jak kdybyste vzali úplně všechno, co najdete kolem sebe a dali to do polívky. Jo, chodnický guláš, to znám. Nad tím třetím ohněm je ta kovová plotna, která je špinavá, začernalá od spáleného tuku. Jsou tady kusy spálených zbytků od posledních nějakých jídel, které se tady pekly. Ale je to totálně špinavý, začernalý, spálený, jako kdyby tu plotnu nikdo nikdy nevydrhl. Na jedné straně vlevo toho tábora, té mítiny, vidíte taky dva masivní dřevěné stoly. Nejsou to ani tak stoly, jako spíš velikánský lavice dřevěný. A ty jsou pokrytý krví, vrstvou krve. Vidíte tam zbytky masa, rozeznáte s tím, co jste hodili, rozeznáte vepřový, hovězí, jehněčí, vidíte tam i kůži, kusy kůže, srst, chomáče srsti. Ale kromě toho masa jsou tady i zbytky nějaký zeleniny, zelí, všechno možný. Všechno je to, z čeho jsou ve vesnici živi. Všechno je to, co vesničanům nejspíš brali a kradli. A nevypadá to, že by to tu někdy vyčistili. Pěkně to zapáchá a kolem lítají hejna much. Tam tak jakože nějaká nejnovější vrstva, jak to jako vypadá, třeba dlouho to tam je? Hele, poměrně nový. Jako je to několik vrstev nad sebou, ty spodní vrstvy jsou takový zaschlý, ošklivý, zčernalá krev prostě a ty vrchní jsou takový spíš jezírka mezi tím. Je to celkem odporný. Co vás ale zaujme možná úplně nejvíc, je, že na druhé straně té mítiny jsou železné klece. Některý menší, některý větší, až po ty největší. Těch menších vidíte a slyšíte zavřený slepice, králíky, jednoho psa. Těch středních vidíte jednu jedinou ovci. A pak jsou tu čtyři největší klece. Nemusíte chodit ani moc blízko, abyste viděli, že v jedný z nich je v rohu schoulená lidská postava. Asi muž. Je zubožený, špinavý, pomlácený. A jakmile slyší, on vás nevidí, on se na vás nedívá, on je schoulený. A jakmile slyší, že k němu přichází, tak se ještě schoulí víc.
křečovitě se schoulí sám do sebe a jenom začne mlad... Ne, nechte mě bejt, nechte, ještě ne, ještě mě neodvádíte, ne, ještě chvíli, ještě ne, nechte mě bejt. Poznávám. Poznáváš. Je to Martin z Hlodky. Je to ovčák ve vesnici. A měl mnohem větší ovčí stádo, než jenom tu jednu ovci, co tam s ním je momentálně. Martine? Ne. Martine, blbečku, podívej se na mě. Ne, co? Co? Tady. Julku. Co tu sakru děláš, Julku? Odejdi, jdi pryč, utečte, co tu děláte? Nejsi Jo, ale... Přestaň mý blbosti dřív a potom dostat. Tam něco? Jaký mechanismus jsme ten zámek? Hele, je tam takovej chabej zámek, který ale on zevnitř by určitě sám neotevřel. No ne, myslím, jo. Třeba jste, já ne. Co to trošku zatáhat s mými mužními pažem? Kusím to. Ok, hoď si na strength. Jsou mužné paže. To je přímo tohle. No jasně, no. 19. Ok. Hele, ten zámek je takový lehce zřezivělý, taky zažil toho už asi hodně, ten zámek. A tak Sebastian se chvilku snaží za něj prostě zatahat, nejde, vezme kus železný tyče, která se tam váží, která se tam válí, vezme to zapáčí a chvilku páčí a pak s prasknutím se to prostě rozletí, ten zámek, a dveře od té klece se otevřou. Martin, není toho tak moc schopnej, chození, ale jak dokáže, tak vyběhne proti vám a Julku tebe obejme. Já ho tak jako zkouknu odborným pohledem, jako jak moc je na tom špatně, jestli mu ale... můžu nějak třeba jako rychlosti pomoci. Hoď si na perception. Na perception nebo možná na medicine? Můžeš i na medicine. OK, tak já vezmu tu medicine, to je takový hodnější. 23, hezký. Hele, nevypadá, že by umíral, nevypadá, že by byl jako úplně na dně. Ale je různě pomlácený, má obrovský modřiny, je takový jako podrápaný, pořezaný a chybí mu jedno ucho. Jasně, super. Má něco na sobě? Na sobě má, je to taková lněná kutna, nějaký kalhoty, které jsou spíš jako teďka už roztrhaný k nerozeznání. To, co mu prostě nechali, to, co mu zůstalo. A on... Kde jsou oni? Kde jsou ty hnusáci? Oni přijdou určitě, musíme odtud utéct. No, to musíš. Ale přece ho nemůžeme poslat samotného zpátky do vesnice. No, a chceš ho stáhat s náma tam vnitř? Ne, já nikam nejdu. Když někdo počká jenom, někde třeba kus odsud, aby ho nikdo nenašel. Já to můžu, ale... Jestli bude čekat v lese? No tak bude někam oklikou, no, jakoby... Jestli se vrátí ta skupina, která se má vrátit teďka večer a zjistí, že tady nejsou ty, kteří měli vejít, tak vyrazí do lesu a bude hledat. Tak jaký máš nápad, co bys dělal? My musíme do jeskyně. A samotního pustit nemůžeme. Já s váma do jeskyně nepůjdu, tam mě nikdo nedostane. A ty víš, co tam je? Nevím, ale ozývají se tam odtud hnusný zvuky a... Když mě sem přivedli, tak tady, nás tady bylo víc. Prcek Tomáš, pasáček z vesnice. Toho odvedli jako prvního, ten tady byl jenom chviličku se mnou. A odvedli ho tam, do té hnusné jeskyně. Pak tady byl starý Míra, sedlák. Ten tady byl díl, ale chudáka ho zmlátili do krve a ten mi ani nic neřekl. A pak tady byla Kristýnka, kaplanová děvečka. Tu odvedli teďka asi včera a už ty dny všechny splývají. Z toho mýho stáda taky už nic nezbylo, jen jediná ovečka. Takhle si tam všechny... Jeskyně asi je pěkný otesánek. Nic spíš. A chápu, že se ti do jeskyně nechce, ale když půjdeš s náma, budeš mít mnohem větší šance. A musíš se tam třeba někde schovat. Co bychom ho poslali nějakým velkým obloukem domů? Boh ví, na co narazí. No, na další hlídku, na boky. No jako... Stejně to nakonec bude jeho rozhodnutí, že jo?
táhnout sebou ho asi nebudeme. No, ale nechat to tady taky nemůžeme, když počneme samotného. No, všechno to stojí za hovno, já vím. Jo. Já tam do nic nepůjdu. A já ho nebo. Hele, je něco cokoliv důležitýho, co bys nám mohl povědět? Nosím mu tam všechno. Tomu něčemu, já nevím, co to je. Nosí tomu tam všechno. Viděl jsem od dřeva přes obilí až po koně. Všechno. A nic nevíde ven. Chodí tam s ohněm, s pochodněm a dovnitř? Ne, neviděl jsem ani jednu pochodeň. Třeba se bojí vohně. To je skvěle bez pochodně? No, třeba se bojí vohně, že? Co je vřád? To tam nebudu vidět. Je tam sám? Sám no. Co? Já nevím. To asi měli důvod, protože tam všude. Já tužení. Já nevím, co tam je, jenom slyším ty zvuky různý. Ty zvuky to jsou, to spíš jak odzvířata. Švachtání, bublání, takový odporný, jednostní zvuky. A není to ani moc slyšet, jenom občas. Nevěděla bys? Čvachtej. Ale hoď si na historii. A musíš se hodit pekelně dobře. Abych ti něco řekl. Nevíš, je to co jsem říkal předtím. Monstra jsou různý. Tady to se vám, i co jste probírali třeba s Agátou, tohle se vám asi zdá spíš jako nějaký bůžek, něco, nějaká taková jako mystická záležitost. Mě jenom znervozňuje, co říkal ten duch toho. Že znám jeho, že nás tam nějaká ženská nepustí. Jdeme se tam podívat. A jo, jdeme teda tady? Nějak to rozluskněte, teď seba znáš, že jo, prostě víš, že to je chlap, který je spolehnutí. Mě ještě něco napadlo a já rychle odběhnu a zkusím jenom prošátrat ten velký stan. Okay. Ale on začne hledat nějaký kus dřeva, něco, o co by se mohl opřít a zdá se, že chce jít zpátky domů na vlastní pěst. Prostě tady nechce už trávit ani vteřinu. Do jeskyně ho nedostaneme a pokud nějakým násilím jo, tak se tam splázní. Pravda. A bude křičet a ještě nás upozorní. A samotného se jeho pošet taky nechce. On se tím štrachá mezi těma věcma kolem, kterých je tam hrozná hromada. To tam na zemi různý rozházený kusy něčeho. Všemožný nános, úplně jako všeho chudí věcí. Může zaklínačka najít něco pomocí smyslu? A co podáme? Cokoliv, co by nám mohlo pomoct. Tak já se podívat, jestli tam je něco, co by nám mohlo pomoct, co by třeba naznačovalo, že by to mohlo být nějaký... Já bych mohla použít svůj medailon a podívat se po něčem magickým. Ale tak magic. Okay. Ty se díváš v hlavním stanu? Jo. Okay. Jako si na investigation? Jmenovitě hlavně koukám po nějakých třeba poznámkách, nějakým deníčku, něčem. Ne, že zrovna nebylo nic moc, ale bylo to ve spěchu, 9. Okay. Poklad jsem asi nenašel. Najdeš takový list, na kterým je prostě jenom hrozně naškrábáno, vypadá to, že ten člověk neumí nějak dobře psát. Je na něm naškrábáno hnusným písmem takový heslo. Takováhle moc nás dovede se sakra daleko. Tomuhle se nedá ubránit. Viděl jsi 9. Mezitím ty. Jsi hoď na... Chtěla bych jako okay. Projít ten tábor, jestli hodně. Jsi hodně na Detect Magic. A hoď si pak rovnou... ty si uděláš Detect Magic a rovnou si pak hoď na Investigation. Vidíte, jak Rin se chytí za svůj... Hezký. Jak se chytí za svůj přívěšek lišky. Chvilku zavře oči, chvilku se soustředí a pak najednou kouká kolem sebe. Máte najednou pocit, že je pozornější. A ty vidíš slabou linku s bytkovou energií něčeho magického. Sleduješ ji a je to v jednom stanu.
A vypadá to jako zbrojnice. Jsou tam nejrůznější ošklivý, hnusný sekery, meče, všechno je takový poničený, zubatý. Nejsou to žádný kvalitní zbraně, ale mezi tím je jedna kuše, která vypadá, že bude asi magická. Tak tam se bylo. Okay. To magický. To je super, Rin. To je fakt dobrý. Ale já to používat nebudu. To nějaké je to balady, nebo co to dělá? Já zkuši střílet po mě. To bys možná mohla zjistit, co to umí. Ale přijíti se jim používat. A nebo jestli se v tom jdu vyznáte, já ale ty jsi hodně arkana. Já to můžu taky prozkoumat, protože já zkuší umět. Já mám svůj vlastní. Mhm, 22. Moc hezký. Hele, rozhodně je to magický. Chvilku se na to soustředíš, chvilku se snažíš zaostřit svoje mysli, svoje smysly. A chvilku se tak na to soustředíš, chvilku poznáváš, co ta kuše by mohla tak jako být. A zjistíš, že má do sebe něco trošku ohnivýho. Má jako ohnivou energii trošku. Má to tak jako trochu, kdyby nějakou ohnivou magii, trochu... Něco takového. Ty jsi tady to nechytla o to? Já už ty ruce horký nemám, ale ho... Ne? Dobře. Tak jestli je tak už jen ohnivá, taky to asi nebude. Přijíčí si používat cokoliv magického, ale ohledně mi docela blízké, já si na to podíval. Kdo ví, třeba je to posvěcený tím a svatým gezem. Já mám svoji vlastní na zádech, ale magickou už je to dělat. Pokud které ohnivá. Pokud bys ji použil? Tak pokud bys ji použil, tak tahle kuše dělá ohnivý poškození místo normálního. Co vy ostatní, ještě něco? Prohlédli jste tábor. Max, hledáme dobrou perličku. To tak jako najdete, trošku ji sestrojíte, svážete ji z něčeho. Je ten pes jeho? Je to nějaký ten jeho občanský pes? Ale ten pes není jeho. Ale ten je to ještě chvíli vyřešit, abych magii, takže... Toho psa poznáš, že je taky z vesnice. Mm-hmm. To je jeden... bude to asi pes toho sedláka. Mm-hmm. Jo, myslím, že jo. No, to je jedno, já jsem si myslel, že bychom mohli poslat s tím ovčákem, kdyby měl trošku lepší šance, jako, ale... Ale ještě, když je ten pes vyhládlej, tak... Když si ho pánu nevzal. Ale jako, jestli má vyrazit, tak je ho zjít co nejdřív, že by měl určitě. No, taky, protože já ještě chvíli nějaké magické věci ucítím. Tak to možná mohl být fajn. Já mám jasný, že když půjdeme teďka do jeskyně, za chvíli se vrátí ta druhá skupina a budeme jí mít v zádech a z jeskyně se nedá utíct. Pořád ještě světlo, pořád se ještě nesetmělo, ještě určitě... Přece ne, ale ono se setmí. Nějakou půl hodinku, hodinku to ještě trvat bude. Ne, málo času. Třeba je tam jiný východ ještě. Možná, jako do té jeskyně musíme, protože proto jsme tady. Jasně. Já jenom chci, abyste to všichni věděli. A máme ideální příležitost, to ještě nikdo není, můžeme být rychlí. Nebo můžeme prostě počkat do zítřka, ale tady může být situace úplně jiná. Nečekal bych, to se vrátí. Zítra už budu zpátky a budu vědět, že jsme tady byli. A Bůh ví, jestli by třeba se zítra odešli, to pravděpodobně nás nevěděli. Větší hlídky. Jakmile zjistí, že nebude ta hlídka tam, kterou jsme pobyli, tak musíme rovnou. Rin, jak seš na tom? Tak jako už na tom se tak špatně, ale... Ostatní? Ještě bych ti mohl případně pomoct. Já byl v pohodě, mě se nestalo nic. No. Zlobila bych se. Dobře, tak já použiju na Rin léčivý ruce. Kolik? Tě můžeš vlastně určit konkrétní číslo z toho celkového, kolik na to chceš potřebovat. Já myslím, že 10 bude značeno. Dotkneš se Rin a ty cítíš, jak se do tebe najednou vnáší taková jiná energie, jiný druh energie. Je to hrozně příjemný. A cítíš, jak tě začíná ten bok trošku méně bolet, ty žebra, ta rána se tak jako lehce zaceluje, ten strup se malinko... udělá hezčí. Ohnivý, věčný plamen za celý, co je rozbité. Jsou rozbitá. Jseš rozbitá. A věčný plamen tě za celý. Jseš špinavá zapínačka. Fuj. Ale potřebujeme tě. Vy slyšíte jenom klapání bedličky o zem. A to je zase sami. To bude mít nízký styl. Tak doufám, že to je fakt velkým obloukem. Poslali jsme ho velkým obloukem. No, to jsme určitě.
Jdete směrem k té jeskyni. Já na sebe než hlezem, ještě dám Gwen. OK, dáš Gwen? Ty by the way máš frit, nečekaj, já mám na 8 hodin. Na 8 hodin, wow. To vidíte, že je to de facto jenom díra ve skále. Je to taková prasklina. Když přijdete k ní, cítíte, jak vás ovane studený vzduch. Cítíte v ní plísně, mokrý hlíny. Kolem vás jsou zbytky úplně všeho možného, stejně tak, jako je to v celém táboře. Potrhané oblečení, jídlo, loužičky tuku. Vidíte tam i koňský postroj, takový potrhaný, polámaný. Prostě všechno možný. Ale když se přiblížíte k jeskyni, ozve se z ní zachroptění. Hluboký, děsivý, odporný zachroptění. Hojte si na perception. To mám do... Jinak vzhledem k tomu... Je to monstrozita. Nevím, já dokud to nevědím, tak nevím. Vzhledem k tomu, že nám Martin povídal, že oni tam nikdy nechodili s pochodněma, tak já nás všechny vybavil pochodněma. Okay. Nice. No, já mám přirozeno 20 minus 1. 16. Taky 16. A ačkoliv to začne na první pohled, na první poslech jako zachroptění, tak pak si vlastně uvědomíte, že to bylo spíš takový hnusný říhnutí. Umocnění ozvěru. Už asi vím, co byl ten strunej vzduch, co nás ovanul. Aha. Co nějaká magie? Cítím něco? Magie necítíš. Uvnitř je tma. Vidíte, že za zatáčkou v té jeskyni, vidíte, že je tam trošičku světlo, takový přítmí spíš než tma. Vypadá to, že tam zřejmě něco svítí. Já zkusím jenom... Mašku! Nic nevím. Máš jak tady není teďka. Myslíš, že kdyby se to ozvalo, že by byla dobrá věc? Byl to kokot, ale docela dobrý. Vstoupíte do jeskyně. Ale velice opatrně. Velice opatrně vstoupíte do jeskyně. Mojte si na stop. Se vytáhnu stříbrnej meč. Se vytáhnu stříbrnej meč. Říkal jsi stop. 19. Tak 19 plus 7. 26. 0. Ojej! Já mám nečo znovu. Minus 1. Okay. Ale taková malá a neumíš se týžit. Ale Sebastian z Rin jdou jako první, Rin je naprosto neslyšná, Sebastian de facto taky. Vy dva... Hele, vypadá to, že tou skálou sem tam prorůstá nějaký jako ze stropu nějaký kořínek. A Agáta Dea najednou má kořínek v obličeji, neviděla, že přichází ten kořínek, takže jenom... Dobrčec! Julek vždycky, když Agáta takhle jako vyhysterčí, tak Julek v tu chvíli já vám to povídal. A vy dva jste naprosto sticha, nevydáváte žádný zvuk. Procházíte u jeskyní a opravdu vždycky je tam několik prasklin ve stropě, díky kterým sem dopadá aspoň nějaký světlo. Nevidíte vůbec dobře, ale aspoň se dokážete orientovat vůbec v tom prostoru. Před váma je poměrně... Aha, vzali jste si pochodně v tom případě vidíte nejrůznější záhyby skal, nejrůznější zákoutí, které jsou temné, i když máte vlastně u sebe tu pochodeň. Ta pochodeň ještě podporuje stíny v celém tom prostoru. A občas vás to vlastně trošku i mate. Vidíte ze zhora nad váma, ze stropu vyčuhovat kořeny a kořínky, které sem prorůstají ze zhora od stromů, které jsou na skále. A momentálně je tady ticho. Chyba celý přirozeně? Tohle vypadá přirozeně. To bys viděl na první pohled. Každopádně jdete dál. Když tu se najednou ozve... Kdo jste? Vy nejste z tábora. Vy nejste ti, kdo ho živí. Vy ho nechcete nasytit. Odejděte, než vás donutím. Vidíme to? Nevidíte to. Slyšíte to všude kolem vás. Ta ozvěna to umocňuje a vy vlastně nevíte, kam se máte otočit. Je to zvuk, který je všude kolem vás, nad váma i pod váma.
Mm-hmm. Mluví podobně jako ten duch, co jsme mm-hmm. odchodili v mese. A byl to ženský nebo mužský hlas? Tohle z něho spíš jako ženský hlas. Takže nám dojde, že to je možná ta ona nějaká? O který mluvil tamten? Jo. Ta ona, o který mluvil tamten, rozumíme si. Přesně tak. Milo. Když... Ne, to zase nebude spánek. Asi to nebylo, já vám to povím. Já vám to všechno povím. Ale věděli, že tady nejsme a půjdeme dál. Budeme dělat, že mám tajný. Jestli nic nevidíme, nic nám nehrozí. Jdeme dál. Velice opatrně. Jak jdete za sebou? Rin, Sebastian a potom Julek a Agáta. Okay. Tak vykročíte dál. Ujdete tak 5 kroků, když se zase tou ozvěnou ozve blázni. Myslíte, že vám ho dám? Nikdy. Mému synovi neublížíte. A proti vám vyrazí ze tmy silueta ženy. Vidíte průhlednej, kouřovej, bílej obrys. Tušíte dlouhý vlasy, šaty, povlávající za ní, ale zase je metr a půl nad zemí a tak se jako snáší vlastně ze stropu směrem k vám, ale strašnou rychlostí. A Rin a Sebastian váma dvěma proletí. Hoďte si na Constitution Saving Throw, prosím. A mohla bych ji jako zkusit vypnout, než to udělám? Ale ten tunílek má tak metr na šířku. Ona by tebou proletěla, kdyby chtěla, i kdyby sílu. Takže se žádná hodit Constitution? Constitution Saving Throw. Mám 12. OK. OK, 19. OK. A v tom případě Sebastian dostává 6 force damage, Rin dostává 3 force damage. Tím, jak váma ten duch, ta postava proletí, tak cítíte, jak kdyby se ve vás něco pohnulo. Zabolí to, je to odporný pocit. A najednou je pryč. Zaletí do stěny té jeskyně. Než naletí, stihnu na bonus akci a poznačit si tím Slayer's Jako bonus akci bys to asi dokázala, nic víc bys nedokázala, ale bonus akci. Když proletěla skrz ně, jakoby směrem k nám, než asi udělala a zahučila do stěny, mohl jsem si ji trošku prolídnout? Mohl, takhle narychlo. Ty jsi poznal, že to nejspíš bude Ludmila. Ludmila? Nejspíš to bude Ludmila, Václavova žena. Tím, že máte pochodně, tak jste schopný rozeznat trošku víc rysů, než kdybyste chodili, než kdybyste šli jenom ve tmě jako takový. Takže tady ty bys poznal, že to je nejspíš Ludmila. Okay. Zase to je ona? A to je žena. Toho Vaška. Oni měli nějaké dítě? Neměli. Netajili ho třeba? Milo? Já jenom fakt doufám, že to není moje. Myslíš, že je jako dobrý nápad v této jeskyni křičet? Já křičím potichu na hlas. To nedává smysl. Já mám na to talent. Tím, co nám způsobilo, když skrz nás nevidíš ani neslyšíš žádnou další reakci. Tím, co nám způsobilo, když skrz nás proletěla, pochopila bych, že... Mám menší úlevu. Poznala bych, že to je nějaký typ nebo jako... Určitě. Ale je to stejný, co byl Vátla. Mm-hmm. Je to ten samý obrys, ta samá podoba, to samý prostě, takže určitě byste to poznali. No, teď by se nám za tím trošku hodil ten myšlenku. To bych možná s tím hodně seknul, tak to možná vyndej. Já ho nachystaný. Ne, ona fakt jako vyletěla z jedné stěny, byla skrz vás a zaletěla do druhé stěny. Nebylo jak zareagovat. Jsi to dal? No. A já bych byla fakt jako ready, že kdyby mě vystřela po ní seknul. A co možná jenom malý rozestupy, aby nebyl pro ní tak snadný jako udělat skrz všechny. Tak půjdeme za sebou v řadě. Jdete v řadě za sebou, mezi váma jsou větší rozestupy. V tomhle místě začnete slyšet chroptění, funění, hříhání, bublání a nespočet takových čvachtových zvuků, kdyby se něco přelejvalo z místa na místo. To, že jste v jeskyni a je tam
krásná, nádherná ozvěna vám moc nepomáhá tady v tom. A teď všichni proto jsme tady. Až se najednou dostanete za jednu zatáčku té chodby a vidíte, že za další zatáčkou je trošku víc světla, než bylo doteďka. Jak se přibližujete, tak je pořád víc a víc a víc a víc světla, až dojdete vlastně do ústí té chodby k další velikánský jeskyni. Tohle to je takový dom jeskyní. Je to kruhová jeskyně se zemí jenom jakž takž rovnou, aby se na ní dalo stát. Vidíte, že ve stropě je široká trhlina, kterou vidíte koruny stromů nad váma. A vidíte taky to pomalu tmavoucí nebe. Ale i díky tomu, ale i přesto, že už je podvečer, tak sem dopadá dostatek světla na to, abyste viděli aspoň něco, abyste se tady dokázali dostatečně dobře orientovat. A vidíte, že nad váma zase jsou kořeny ze stropu, kořínky, vidíte ty těch nespočet zákoutí, hra, světel od vašich pochodní, tomu všemu moc nepomáhá. A za tím vším, na druhé straně se něco pohne. Jako by se pohnula sama vlastně protější stěna té jeskyně. Proti vám se objeví obrovský obrys, stín doteďka, tmavší než okolí. Má to tak těm 10 metrům. Co? A skoro se to sem nevejde. Když ta věc vstoupí do světla vašich pochodní, spíš se vlastně se takovým dřením přisune, než že by se aktivně posunovala, nebo že by se aktivně pohybovala. Vidíte, že před vámi vlastně stojí strom? Vidíte kůru, větve, suky, kmen, dva kořeny, dvě postranní větve, jeden pahýl uprostřed. Ten strom vlastně vzdáleně vypadá jako člověk. Nohy, tělo, hlava, ruce, to všechno tam je. A vlastně spíš jako člověka připomínající samorost, nebo pařez. Obrovitánský pařez. Je obrovský, tlustý, tělo má nabobtnalý. Břicho se převaluje ze strany na stranu a vydává u toho ty bublavý a čvachtavý zvuky. Kůra na končetinách mu visí volně a kýve se ze strany na stranu s tím, jak se pohybuje. Hlava má několik podbradků z kůry a z dřeva. Ta věc se skoro nemůže hýbat, jak je masitá. Ta věc se ale taky se závanem zkaženého teplého vzduchu odříhne a vydá ze sebe: jet sem, snět sem. Mamo, já bych jet. Pojďte si na iniciativu. Fuj. Slavné na iniciativu. Zase na nic moc. Ne. Taky ne. Pojďme tohle. Lepší než obvykle. Moc ne. Děkuju. No, oheň nebo tobě já. U tebe to je obvyklý. Že jo. OK, takže 20 až 25. Nikdo? 15 až 20? 16. 16, OK. Potom máme 10 až 15? 11. 14. 14. A 10 a mý. Máme. Ježiš, ta ženská se fakt flága. Má tu sukni, chápeš? Agátu, moc pěkný. Já nemám sukni, nemám takový. Minus 8 nebo co? Ta příšera, ta obluda před váma, ten pařez, ten strom pahýlovitej, je od vás teďka tak 40 stop. Ještě než... Můžeš k němu doběhnout, si myslím, na jedno kolo. Ještě jenom. No. Předtím, když jsme to viděli přicházet, věděli bychom třeba, co to je, nebo tak něco? Je to pahýl stromu, nebo pařez, nebo prostě, samorost, je to prostě kus dřeva, který se hejbe směrem k vám a u toho mlučí a tak. Je to divný. První řadě, Erin. Tak já k tomu přiběhnu
Mm-hmm. Ale ne úplně k tomu. Na 10 feetů od toho. Mm-hmm. A přáhnu ruku a pustím proti němu Igni. OK, super. Takže si musím dělat první. To je 22 na trefu. 22 na trefu se trefí. Mm-hmm. Ještě taky dobře hodit tu demi. Čtyři fire damage. OK. A pak chci kus asi poodběhnout... No, kousek, jakoby jsem tam naběhla k němu na celý pohyb, že? Ano. No, tak to neodběhnu už nikam. OK. Ale jako bonus akci si přehodím na něho ten Slayer Spray. Mhm, OK. Ale ty máš pocit, že ačkoliv se dala celkem malý poškození, to kouzlo není silný. Takže mu to dalo možná víc, než bys čekala. Mhm. Na řadě je ta obluda. Mm-hmm. Ta obluda přijde směrem blíž k tobě. Ona se nepohybuje moc rychle, ale těch 10 stop k tobě dojde krásně. A jednou, ne dvakrát se do tebe bude snažit uhodit. Mm-hmm. Vezme ty dva svoje bahýly a spíš tak jako jen naklopí a nechá je spadnout směrem na tebe. Je to 20 na trefu. 20 na trefu a 15 na trefu. 15 je moje armor class. A je to přesně. Já. Cutting words. Cutting words. Okay. Na strom. No, ukaž se, Margie. Víš, jak se tak na tebe podívám, tak už chápu, proč mi maminka povídala, aby chlapi ignorovali podezřelé přitažlivé pukliny ve stromech. A myslím, že si nemusím házet, protože hodím minimálně jedna a tím pádem si to mine. Z tohohle hodím já. To je jako psychická demička, to bylo hrát. Ale dostaneš 16 bludgeoning damage, jak se spadne jedna ta ruka. Další na řadě je Julek. Jau. No, ten už ukázal, co odmít. No. Ty bláho. Co s tím mám dělat s tímhle? Nevím, je to oheň. Dobře, hodím na něho pochodeň. Jo, okay. Jde na plac, jde na plac. OK, hoď si na trochu, prosím. Dobře. Hele, natural 16 plus hot. OK, to se trefí. Okay. Hoď si... Co máme, 1D6? Ne, hoď si 1D6. Tak jo, asi. Prostě 1D6. Mě vypadlo... To je úplně to samé, takže se to potvrdilo. Takže 4. 4, OK. A... Protože to ostaneme, hlo je hnedka poblíž, tak já použiju... A myslím tu, co je ještě blíž poblíž, to druhý nemám. Tak použiju jako bonus akci jednu svoji Bardic Inspiration. Okay. A chtěl bych jenom inspirovat tady naší milou zaklínačku. Okay. Hele, vidíte, jak ještě předtím vidíte, jak hodíš tu pochodeň, to se tak jako rozplácne o to tělo obrovitánský. A to monstrum, tak to prostě okamžitě jenom... Začne si to jakoby stírat prostě, aby ten oheň na něm nebyl. Což jestli dá tady 16, tak si může docela dobře jako zrakvit sám, ne? Tvoje inspirace. Nějak ta inspirace ještě budeš dělat, nebo to? No jasně. Já tam něco zarecituju, něco jako... Neboj se, holčičko. To je jen poleno. Ježiši Maria. Pokojdi, maličko. Tak to... Podřeš si koleno. Tak to jsem měla. OK. Tak to jsi to vykryl teda. Tak to máme Julka, další na řadě je Sebastian. Mm-hmm. Když si na to potvoru podívám, vidím nějakou slabinu, vidím něco, aby případně mohl střelit zkušen. Tam, kde není kůra, tam je prostě dřevo. Mm-hmm. Nic jiného na něm není. Tam je prostě, je to pařez. Asi tam není moc jako rozdíl, jestli se trefí do toho dřeva nebo do toho... Není, ale pojďme střelit, mám tu ohnivou kůši, to jsme našli. Aha, OK.
12 plus... Máme statistiky v té kuši? Máš tady. To jsou ty samé. Jenom máš tam fire damage místo. Takže 17. 7, to jsou trefíč. Tak si jde na poškození. I na kuši? Tam je lejno. Takže 5. 5? To je asi se nepodnudí. Je to tak. A ty jsi zbral tu Ale vidíš, jak se do něj zabudne ta kuše a ten šíp, který z ní vledí, ačkoliv předtím ohnivej nebyl, tak teďka vidíte, že plápolá plamenem prostě. A zabudne se do té kůry a ta kůra začne okolí tak jako černat. A vidíte, že tomu monstru se to vůbec nelíbí, ale vůbec, tohle mu absolutně není příjemný. Začne se potom znovu jako ohánět, každopádně další na řadě Agáta. OK, já vidím, že se mu fakt nelíbí oheň. A já vím, že sice ohnivá magie je docela nebezpečná a tak, ale do toho spotřebuju dva svoje sorcery pointy, aby jsem si casting na Firebolt udělala jako bonus akci, kterou udělám teďkon. Což je 23 na trefu. To se trefí. Jsou desítky. Jsou desítky. To je... Oh, shit. Wow, to je 19 fire damage. Oho, polelo tady závodně. Okej. To bylo kentek. Bude závodák. Házela jsem se na Wild Magic nic. A potom jako svoji akci udělám Scorching Ray. A všechny tři pošlu na něj. Jo, to byla bonus akce vlastně. To bylo bonus akce. Tak, to je 20 na trefu. To se trefí. Potom to je teda nečilo vám, takže to ten druhý to se netrefí. A potom to je 21 na trefu, takže 2 se trefí. A to je 6 fire damage na jeden. A 4 fire damage na druhý. Jo, to se nepočítá na každý ten. OK, takže a žádný velký magic teďka. Tak já si myslím, že to nechám na svých ohnivých klezích. A jak daleko jsem plus minus od ní? Hele, 40 stop. 40 stop. Tak já se možná tak jako radši o 10 feetů jako prostě stáhnu jako dozadu. Takže vím, že trošičku, ale jenom jako trošku chci na něj jako dobře vidět, ale nechci být prostě jako tak hodně blízko, protože vím, že prostě to hodně nebudu. OK, tak jo. S tím, jak na něj hodíš všechno tady to, a on de facto vzplane v tuhletu chvíli, na chvilku prostě vzplane plamenem. Slyšíte, jak v něm něco praskne. Slyšíte, jak udělá takový... A v tuhletu chvíli se ozve... Já vím, synku, já vím. Jsem tu pro tebe. A do té obří jeskyně, ve které teďka jste, tak jako vletí krásný bílej obrys ženy. Ten... Víte co, ten doletí až k Sebastianovi. A pokusí se vletět do něj. Na prvním rande? Ty si prosím tě hoď charisma saving throw. Byla vždycky taková jako... Uf. 12. OK. On vletí do tebe. Nevyletí. Ty ačkoliv pořád vnímáš, že jsi ve vlastním těle. Vidíš, slyšíš, cítíš všechno. Tak nad tím tělem ale nemáš kontrolu. Jak moc jsme viděli, že se něco takového stalo? Ale vy jste viděli, že do něj vletěla a že nevyletěla. Já nemám ponětí, co se děje, jenom jestli ty asi nemáš, ty asi nemáš ponětí, co se děje. Ty... Hoď si na historii a Rin si taky uděláš. 15, 12. Ale Rin by asi tušila, že pokud nevyletěla ven, pokud ten duch nevyletěl ven, tak bude samozřejmě pořád asi v Sebastianovi a to nebude asi nic hezkýho a měli byste na to dávat možná pohled. Každopádně jako nikdy se s tím přímo nesetkala takhle. No, když jsem třeba četla. No jasně. Bylo tam třeba, jak se toho důkala se zbavit?
Hele, buď musí on sám chtít, nebo musí ten, čí je to tělo, vyhrát nad tím duchem sám. A nebo musíte prostě toho, čí tělo to je, tak ho musíte tak zmlátit, že prostě padne a ten duch už v něm nebude mít co dělat. Seknout hlavou, to funguje. Každopádně to byl náš duch. A další na řadě je, jak umřeme. Další na řadě je Rin. Výborně. Rin vidí, co se stalo, tak křikne: bacha na Sebastiana, možná se teď bude chovat úplně logicky. A pak půjdu s tím stříbeným mečem dvakrát praštit do dřevěného chlapečka. Takže první rána je 26 na trefu. 26 na trefu, to se samozřejmě trefí. To bude, já mám na něho daný ten Slayer's Spray, že budu dostávat extra D6 damage. Mm-hmm. Takže to je 13. Magický. Hezký. A druhá rána je 19 na trefu. OK, to se taky trefí. A to je 14 na trefu. 14 na trefu. Na damage. 14 na damage. Na damage. Okay. Dost hezký, vidíte, jak se tam zaklínačka, tak začne, jako, začne roztáčet. Vidíte ten ty stříbrný odlesky od toho meče, jak se kolem ní jenom točí. A taky vidíte dva takový veliký šrámy v břiše té obludy, který tam po tobě zůstanou. Každopádně na řadě je to monstrum. To monstrum se tě pokusí grapovat, takže hoď si na athletics nebo acrobatics. Bylo potřeba, tak mám pak lidi, když... To možná je dost potřeba. Čtrnáct. OK, hele, on se po tobě tak jako ožene, ty tomu uskočíš a on se pokusí ještě jednou. Takže ještě jednou. A tohle ještě jednou, ale... To je 14. 23. On tě chytí tě do jednoho toho pařátu, zmáčkne tě, neublíží ti to, ale prostě drží tě, že se nemůžeš momentálně pohnout pryč. Otevře hubu. Oh no! Ne! To stihnu všechno najednou, jo? Fuj, já jsem zažená. On má, že když se mu ten grapple podaří, tak tady to má automaticky. Oh no. On mě spapal. A on tě sežral. Vy ostatní vidíte, jak ona prostě zmizí v jeho obří hubě. Tak jdem, ne? A... Ne? Já dochodí trávě. Ne? A ty, Rin, si hoď Constitution Saving Throw. Ježišmarja. Moment, já mám na sobě daný ten bazmek. To dělá na začátku, nebo na konci skvůli. Já mám na sobě ten kven. To dělá tím, že no jasně, spolku, tak já to beru vždycky. A potom, ne? Potom to dělá na začátku příhledu. Mm-hmm. Takže... No takže teď kontakt. Takže já si k tomu nechci špatně. To si Constitution, jo? Mm-hmm. Já se k tomu ještě přihodím tady svojí rezistenci, tak mám ještě na sobě ten kven. Takže to je 16. 16, OK. Ale kolem tebe jsou nejrůznější tekutiny, šťávy, máš pocit, že to trošku pálí, ale zatím dobrý. Zatím se držíš. Na řadě je Julek. Mhm. Ty jo, jasně, no. To dává smysl, ne? Já tak kouknu po těch věcí, co právě zblázil naší zaklínačku. Kouknu po našem fantastickém lovci čarodějnic. A asi doběhnu k němu a tak jako... Ty v pohodě? Sebe? Tě trošku potřebujeme víc než kdy jindy, když si tam ta Rin skočila na malou tu projišťku. Rin šla na to boga. No. Takový ten taký tvůj, ty. Wow. Co dělám já? To bylo asi všechno od Luka. No ale jako, já trošku jsem doufal v nějakou reakci, podle které bych ještě možná mohl udělat něco rychlýho, ale je tam nějaká reakce? Od seba? Mhm. Nevím. Sebastian musí nějak zareagovat. To já nevím, jestli můžu. No to je ta otázka. Sebastian je jako další. Neovládám, Sebastian...
No on už tam nějak si není. Takhle to myslíš, jasně. Nebo on Sebastián tam je, ale vidíte, jako možná slyším. Sebastián v tuto chvíli se tak jako lehce třese, ale nijak ti neodpoví. Nemá žádnou reakci, nemá, nijak na tebe nezareaguje. Aha, ok, tak jo. Tak bych možná ještě vyrvat z ruku pochodeň a hodit jí po ně. Tak já jeho tam vyšší smoker, že jo. Na koho? Na zhruba nebo? No, to jsem po tom, co povídala naše zaklínačka. Okay. Já už nemám žádný plamený záležitosti, k tomu pafezu nejdu. Ok. Víš sebe, já jsem ti to nejde chtěl víc, víš, ale... Ale celá ta záležitost s tím věčným plamenem je strašná. Prostě. Teď bych fakt doufal ve fasku. Okay. A hoj si, prosím tě, to je wisdom save. 4. To se hezky. Takže já si tady na chvíličku tady vyklíčím tohle. A... Proti, jasně. Takže to je 5 psychic damage. OK, dostane 5 psychic damage. A má nevýhodu na příští útok. What? Já s ním tak jako klepu a sám se klepu, protože jestli se tykon zbudí, tak mě zabije. Hele, Sebastián vypadá, že... Tak pět nebyť bylo z toho, co Sebastián, Sebastián se tu chvíli pohne. Jednu ti vlep. Ne, dá jednu nohu před druhou, druhou nohu před první a jde směrem k tomu monstru. Bezvo. Dojde k tomu monstru a on si prostě stoupne. Prostě tam stojí. A čeká. Čekáš, když jsi žraný. Nemůžu se bránit nějak v duši, no. Ale... A na to sebe vytřást. Na konci tvýho tahu, ty tam dojdeš. A když dostane ode mě psíku, ty tam dojdeš, vidíš tam, vidíš, že nějaká síla tě tam jako donutí dojít. Tvoje tělo se pohybuje, ale ty nic neděláš. A dojdeš až před to monstrum, tam si stoupneš. A to se nepodíváš. Nemůžeš tím nic dělat. Až teďka na konci tvýho tahu si hoď na charisma saving throw. Hoď. No. 10, bohužel. Pořád nemáš moc nad svým vlastním tělem. Další na řadě je Agáta. Agáta je silný. Asi málo věřím. Sebastián na 10 týdů. OK. Já tam se nevím, co chci dělat, ale momentálně tam to je problém. A Sebastián stojí vedle toho a se to nelíbí, takže... Tak jsem kopnul. A tak uděláme chromatic orb. Zabij to ohněm. Uděláme chromatic orb a pokud se trefí, tak to bude samozřejmě pár damage. Uh-huh. A 12. 12 na trefu? To se netrefí. OK, tak jenom ten chromatic orb a... To je všechno. Okay. To zagástíš, Chromatic Orb se ukáže nad tou obludou, ale ta na to ani nějak extra nezareaguje. Asi se ti to nepovedlo tak, jak bys chtěla. Po tom minulém kole, kdy se ti všechno povedlo nádherně, tak tady to je trošku zklamání. Na řadě je duch, který momentálně nic nedělá, protože je v Sebastiánovi a hraje v Sebastiánově tahu. A další na řadě je Rin. Ta je momentálně snězená a putuje po takovým neúplně hezkým tobogánu, který se jí absolutně nelíbí a kolem ní putujou s ní takový různý šťávy, tekutiny. Sem tam vidíš něco natráveného, co úplně nechceš jako domýšlet, co to všechno bude. Co bude dělat. Hoď si prosím tě ještě teda Constitution Saving Throw. Všechno toho. Dobrý, 16. OK, ale jsi v pohodě, nijak ti to neubližuje, ty šťávy, ty sice tak jako máš pocit, že tady některé tvoje oblečení tak trošku jako se začíná trhat víc, než bych mělo a je takový slabší a jsou tam takový jako různý díry od těch všech trávicích šťáv, které jsou tam kolem tebe, ale to bez nic neděje. Já jsem drandím po tom tobogánu, minula bych něco, co vypadá jako takový ty mantle, který když pohledáš, jak se tomu člověk chce potom lenkat. Ale to je hned na začátku, jakmile si ti dával do pusy, takže zpětně ti dovolím ještě nějak klidně zareagovat, můžeš se o to pokusit. Bych to cestou chtěla jako aspoň toho třeba nevím píchnout. OK. Hoď si na trefu s nevýhodou. Protože je právě něco
To je 16. 16. To se taky. Yes. Takže to dostane. 14 piercing damage. 14 piercing damage, moc hezký. Ale jak se ti dává do huby, strčí si tě tak, že vlastně má jenom ten svůj pařád před pusou. A najednou vy všichni ostatní slyšíte, jako zavřeští něco jako... A v tu chvíli ze sebe vytáhne Turin a klidně zahodí prostě 20 stop pryč. Ona je obklopená, namočená do něčeho hnusného, splihlý vlasy, ale je venku. OK, to byl tvůj útok, máš jako pohyb ti nedovolím, můžeš mít ještě jeden, pokud máš něco střílecího. Jseš moc daleko na to, aby si udělala útok na blízko. OK. Ne, nic takového nemám. A protože jsem docela na tom bídně, tak asi pohyb nemám, takže já si asi jako tak nějak, to byla vlastně ten jeden útok, byla i kdyby akce, že jo? Mm-hmm. Takže nemůžu vlastně si ani připravit to už nebo tak, takže já si prostě tak rád připravím, že na mě možná se něco bude a Okay. Pokračovat pohyb. Další na řadě je to monstrum a to monstrum má před sebou krásný cíl a to je Sebastian. To monstrum, jak takhle vyhodí Rin, tak jenom prostě krásně dynamickým pohybem takhle sebere Sebastian. Který se tomu absolutně nebrání, jenom tam stojí a kouká na něj a zase sebere ho a... A v tuhletu chvíli se před tím monstrem znova objeví ta bílá silueta. Ale Sebastian... Je momentálně snězený. Hoď si prosím tě na Constitution Saving Throw. Když už ale ze mě vylezla ta ženská, bych taky mohl něco dělat, ne? Constitution 18. Ne? 18. Hele, tento prostředí se nedostane přes tvoje brnění, jsi na to moc odolnej, všechno v pořádku, nějak ti to neubližuje, ale jsi snězený. Další na řadě je Julek. Nic víc dělat nemůžu, jenom se nemůžu. Momentálně ne, tohle není tvůj tak, takže... Jo, to přijde. Takže každopádně, pošimra toho na mandlích už ti nedovolím, to už jste jednou vyzkoušeli. Tak on možná procitnu už až za ním. Taky věta si neřekneš každý den, věď? Julek vidí tu bílou paní? Julek ji vidí, určitě. Vidím ji, jo. Mm-hmm. Ona se objeví prostě přímo před tím monstrem. Super, je daleko ode mě zaklínečka. Hele, ta je od tebe 20 stop. OK, tak já doběhnu zaklínečce. A vidím její zvůžený stav, tak ona je ode mě ofáčovaná, jako to, že bych ji ofáčoval navíc, už jí moc nepomůže. Takže, jestli jako bonus akci můžu jenom podat, a jí to ani nebudu takovou dodoženě cpát doktán, ale jí podám prostě svůj healing potion, takže já si ji bez potionu dají. A pak se otočím na naši milou Ludmilu. A chtěl bych na ní použít Vicious Mockery. OK. Na ducha. No jasně. Vždycky. Co může dělat? Milo. To, co tě drží ve vzduchu, není vzduch, viď? Já vím, luštění a zelí. Není to nic moc jako poslední večer. Já bych chtěl dát psychic damage tobě, teďka. OK, na co si má hodit, prosím tě? Je to wisdom save. To je dost. To je 19. Tak to ustál. A tak třeba jsem aspoň získal jí nebezpečnou pozornost. Naši si dokonale ztratil. A pak asi... Protože vidím, že ona je taková mimo prvost teďkon, tak já seženu všechno, co v sobě mám, co ze mě dělá chlapa a není toho moc. A pojdu tak nějak jakoby 5 feetů blíž k němu a 5 feetů od strany, do strany jakoby od toho. Abych byl jakoby víc na snadě než ona prostě vůči tomu dřevěnému patřizu. OK, než Reno. OK, hezký. Tak jo, to byl Julek, další je na řadě Sebastian. Ty si hoď na Constitution Saving, to protože ti začíná tak, a potom nám řekni, co bys 18. rád udělal. Hezký, zase. Super, pověz nám, co bys rád udělal. Jsi ve chstánu té obludy, cestuješ někam směrem dolů do jejich drop. Tak pořád mám v ruce meč, tak já se snažím bodat kolem sebe, jak jim to jde. OK, hoď si na trefu, dvakrát teda.
Takže na trefu to je 17 a 12. 17 se trefí, 12 se netrefí. Ale jo, do toho si použijeme i ten Divine Smite. Jo, to můžu kombinovat dokonce, jo. Ty máš jakoby, že máš, jo, jo, máš jo, mocnější. Jo, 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 pojďme do něj, ale... Takže budeš normálně tohle, protože to předal. Super. Tak to je... Fantastik. To je 3 plus 3, to je 6. Jo, další 3 plus 3 je 6. Ne, počkej, to nevím. Je takhle. To ještě jenom si cikál, hoď tady tím teďko. No, no, jistě. 7. 3-3-7. Ještě 2. Ještě 4. Takže to bylo 6 slashing a 14 fire. Hezký. 20 celkově a 14 toho fire. OK. Hele. Vy momentálně vidíte, jak se ta obloha začne otřásat. Něco se děje. Nevíte přesně, co se děje, ale něco se děje. Začne se otřásat a najednou jí tak jako vzroste břicho. Je to taková bublina, jako jak se prostě se jako nafoukne to břicho. A skrz to břicho se najednou ven dostane meč, který plane zářivým plamenem. A jak se dostane ven, tak jenom jede dolů. Wow. I'm a believer. A s tímhletím posledním úderem, protože tohle byl poslední úder, protože byste dávali strašný poškození, ale strašný, tak s tímhletím posledním úderem pukne obludě břicho. Císařský řez zevnitř. A vyvalí se z něj obrovské množství nestrávených zbytků. Říkáš zbytku? Těla zvířat, chomáče chlupů, splihlý otepy obilí, dřevěný kolo i s polámaným zbytkem vozu. A několik lidských odporně vypadajících těl, které jsou nepoznání. Zatím vším se tak jako prodírá z těla té obrudy. Ne, Sebastian, který je celý od krve. Celý od té odporný, od toho mazu, který byl vevnitř. Vycházíš ven a před váma už je teďka jenom nabobtnelej pahýl stromu bez pohybu a bez jakýkoliv reakce. A ten duch Ludmila, která tam byla před váma, tak vidíte jenom, jak naposledy natáhne ruku k tomu monstru a zmizí. Vše zase ticho. Slyšíte test vodu. Nad váma už se fakt připozdívá. Máte pocit, že tma bude za chvilku. A dokončili jste to. Dodělali jste to. Zvládli jste to. Já jsem chtěla tak jako lusknout. Farbolt na tomto, ale to začalo... Pahil ještě, a vidíte, že teďka ten obří pařez, ten samorost, tak ten teďka začne plápolat, hořet. Tou dírou ve stropu se vznáší docela velký oblak černého kouře. Jenom nahoru, mezi stromy. A vy se otřeseni vrátíte zpátky do vesnice. Já potnu ten poušen cestou. Ty sebe, pamatuješ si něco z toho, jak jsi byl, no, mimo? A pokud tě to sežralo? Sebastian se pamatuje všechno. Ale není to nic, o čem bych chtěl. Jo, dobře. Já taky ne. Protože to byla jako nekonečná zima. A já radši trvičný plamen. Já na něho jenom vytáhnu svoje fáčování a ho ofáčuju, protože on vypadá taky lehce takovej. Tak lehce. Lehce je tady. Mohli jsme tam pustit z věčátka a tak, když jsme vyšli. 12. Určitě. Vyjdete ven opatrně. Nevypadá to, že by tam byl někdo další. Jste fakt opatrný. Hledáte, jestli někdo není schovaný, nějaká past, jestli na vás není vyrobená, ale
Ale nikdo tam není. Jste tam pořád sami, nejsou tam žádný koně, žádný hlasy, nic. Vyjdete ven, osvobodíte ty zvířata. Který se tak jako rozutečou vlastně po lese momentálně. Tak jsme jim pomohli. Jdete směrem... Co bychom spálili? Ještě, nechte se sežrat. Co bychom spálili ty stany? To možná to spálit komplet všechno. Aby se ta skupina neměla k čemu vrátit. A Gato? Spálím všecko. Všechno. Dám. Všechno. Na všechno hodím firebolt a... Vidíš, že nejste zase tak tolik odlišný. Ten oheň má jiný původ. Já mám spálíte to všechno. Spálíte to všechno a teďka už stojíte na kraji té mítiny, která celá hoří. Hoří ty stany, hoří ty dřevěné stoly, hoří všechno, co tam ty banditi po sobě zanechali. Z toho tábora nezůstane vůbec nic. Po cestě zpátky ještě odvážete toho banditu, který tam zůstal. Kdo říkal? Pověste, jestli ne, tak ne. Já ho odvážu. Tak. Odvážete ho a vezmete ho sebou, aby čelil zákonu tak jak bychom. No já se do něj zatraceně rozpozor. A starostovi řeknu všechno. To nepochybujeme. No, a cestou potkáte ještě klapajícího oberličce, klapajícího souseda, který se nedostal zas tak daleko, jak jste si mysleli, že se dostane. Vezmete ho sebou, podpíráte ho a pomůžete mu do vesnice. A za celou cestu vás nepotká nikdo další. Stihli jste to. Vrátíte se do vesnice, kde všechno vypovíte starostovi. A máte pocit, že kdyby před ním stál jen samotný zaklínač nebo zaklínačka, tak by mu neuvěřil ani slova a vyhnal by ho bez platu. Jste tu ale čtyři, dvěma z vás nemá proč nevěřit. Jako když jsme pokrytí tím slizem na zlečí vlastně z stromu, ale máme ty uši. A tak se mu rychle na obličeji objevuje zděšený a pak rychle i znechucený výraz. Poděkuje vám za dobře provedenou práci a zaklínači zaplatí smluvenou sumu. Václavovi a Ludmile ve vesnici vystrojí symbolický pohřeb. A i když jejich ostatky leží zřejmě někde jinde, je alespoň vidět, že o nich ostatní lidé smýšlejí jako o svých přátelích. Labkové už se do vesnice nevrátí, z jejich tábora nezbylo vůbec nic. A to potvrdí i starosta s ostatními muži, když se tam po několika dnech odváží znovu podívat. Tábor je prázdný. Co tam ještě možná mohlo zbýt, tak to zřejmě Labkové vzali sebou a prostě utekli. A taky, když se na jihu schyluje k válce, aspoň tady v Dolní Lhotce u Blavburgu je zase na malinkou chviličku klid. Díky vám. A tohle je ode mě asi všechno, to je konec. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se mnou vydrželi. Vám hrozně moc děkuju všem, že jste s náma vydrželi celou dobu. Kdo nevydržel, tak stejně děkujem i za tu malou chviličku. Tak už to neuslyší. Ale doufáme, že vás tady ta klasická dětská česká pohádka bavila tak jako mě a doufám, že i nás všechny. Ještě jednou děkujeme Zdeňkovi za kamery a za to, že tady s náma je celou dobu. A moc děkujeme Geekárně. Moc děkujeme Geekárně a hlavně doufáme, že si užijete zbytek Blavikonu a že máte pěkný víkend. Mějte se krásně a zase třeba příště. Skládejte básně. Ne. Ne jako já. Ne, jasně.